Darec, vítej u 6. dílu podcastu o FIFA, o fotbalovém dění a tak všeobecně. Mým dnešním hostem je profesionální hráč pražské Sparty a stále je třeba aktivní hráč, pan Johnny. Johnny, já tě zdravím. Ahoj Drisky, to zdravím všechny, ahoj kluci, ahoj holky. No, jsem fakt rád, že jsi přijal tady to pozvání, protože jsem to fakt nečekal. Zároveň jsi jako první, kdo jako furt je na profesionální úrovni ve FIFA a ještě do toho stíhá hrát fotbal, takže se na to dost těším. Protože se uvidí, jaký mám fotbalový přehled. Asi nejde o přehled, jde spíš třeba jako o to, když už zůstaneme u toho fotbalu. Jak to jde to nějak zkombinovat s tím, protože ty nehraješ úplně jako nějak amatérsky, že jako jednou týdně si kopnout a po víkendu možná, když se sejdete, tak třeba i zápas, tak je to nějak problém třeba skloubit ten fotbal s tou FIFou na té vyšší úrovni? Ale tak určitě to není problém časově, protože já se tak nějak zastávám toho tématu, že prostě přes den se snažím, nebo to vlastně snažím se přes den žít ten reálný život, takže a ještě tak nějak jako studuju, a chodím do fitka, mám nějaký ty tréninky a ten e-sport hráč se ze mě stává prostě od té doby, co zapnu stream, třeba do noci, jo, občas to odnese ten režim, že třeba jdu malinko později spát, než by to asi úplně žádalo, ale prostě to už je potom takový to, že jsi do té hry zažraný a prostě tě to nepustí spát o půlnoci, no, takže prostě chodím občas spát malinko později, ale vždycky jenom v tu dobu, když prostě druhý den to zase můžu jako dospat, nevstávám na nějaký ranní fitko nebo takhle, takže hele, časově se to určitě skloubit dá, myslím si, že by se dala skloubit i ta jako vyšší úroveň, když jsem hrával divizi, tak tam jsme měli 3 tréninky, dojížděl jsem do Velvar, vlastně jsme postoupili do 3. ligy, tak nějak se to celý rozjíždělo a skloubit se to časově dá. Jediný, co je tam problém, je, že dost často bývají turnaje třeba od 8. a kvůli tomu, že vlastně už jsem v chlapech, tak tam kvůli práci ty tréninky bývají jako pozdějíc než v dorostu, jo. Takže v dorostu jsme trénovali třeba ve 4, v 5, ale v těch chlapech prostě začínáš třeba v 7. V momentě, kdy máš 8 turnaj, tak ten trénink jako neskloubíš. Takže rozhodně si myslím, že časově, říkám, fakt jako snažím se prostě užívat si ten jako reálný život, nebejt jenom ten nerd, co od rána do večera sedí u počítače, ono ti to i dost čistí tu hlavu, takže si myslím, že v tomhle jako je fajn a i jako celkově ty e-sport týmy na to tlačej, ať ten e-sporták prostě snaží se ty organizace dělat těm hráčům takový to portfolio na to, aby to prostě bylo tak, že to není jenom o sezení u počítače. Jediný, co občas u čeho to naráží, je takhle ten čas toho tréninku, takže asi to není tak úplně, že bys nevynechal občas trénink, kor turné, nebo musíš mít štěstí, abys prostě neměl v ten den pravidelně, co jsou turné tréninky, no, většinou teďkon jsou na scéně turné středa, pátek, neděle, takže když budeš mít prostě středu i pátek trénink, tak to bude malinko problém, no, ale jak jsi říkal k tomu, že hraju na úrovni, tak já teďkon zrovna jsem teda na nižší úrovni, protože jsem šel hrát do pole, ale tohle se jako už prostě člověk ohlídá, no, je to o prioritách teďkon, takže, ale časově se to určitě skloubit dá. Tam, jak jsi narazil teďka na ty priority, tak na to asi naráží moje další otázka. Právě jak jsi říkal, že turnaje se ti kříží ať už s tréninkama, nebo i třeba se zápasem jsou turnaje, které jsou třeba už od 10 od rána, nebo od 9, a tak když hrajete venku, tak asi jdete už jako třeba od rána. Tak máš jako nastaveno, co je pro tebe větší priorita, jestli jako zápas třeba, nebo trénink, nebo jestli právě ten turnaj, který je od rána? Hele, tak jako teďkon už určitě je to jako ten turnaj, protože nevím, tak už jsem prostě na takový úrovni, že ten e-sport je pro mě určitě priorita, ale většinou se fakt jako dělám všechno pro to, ať to prostě skloubím oboje, jako hrozně mě třeba mrzí, když jedno z toho musím jako vynechat, jo, že se to nedá nějakým způsobem skloubit, když hrajem třeba dopoledne, tak prostě na ten turnaj se snažím domluvit, abych byl v odpoledním koši, jo, jako a podobně, takže dělám všechno pro to, kor ty zápasy, že jo, protože zápas prostě je nejvíc na fotbale a sám ho chci hrát, není to o tom, jako že bych se bál říct, že nemůžu, ale prostě mě to baví, proto to furt hraju, takže dělám všechno pro to, ať se to kloubí, ale samozřejmě se občas stane, jako že to nejde, což mě pak jako hrozně mrzí,
protože víkend má dva dny a když se to prostě nablí do jednoho odpoledne, tady ty dvě věci, tak je to pak jako pro mě hrozná škoda. Ale co se týče té priority, tak určitě ten e-sport. Jsou případy, kdy se mi třeba stalo, že jsem upřednostnil fotbal, ale to byl třeba buď to malej turnaj, anebo turnaj v klubech, nebyl ani v Ultimate týmu, jo, takže tam potom člověk ani nemá tak nějak jako povinnost na ten turnaj jít, protože prostě ta scéna se hraje v Ultimate týmu a ty turnaje v klubech jsou spíš takový jako zpestření té sezóny, takže ale jinak určitě, pokud bych měl třeba e-sport cup a do toho zápas, tak určitě to bude ten e-sport cup, kam půjdu. Tam ještě kdybych zůstal u toho fotbalu, tak vlastně jak si říkal, hrál si třetí ligu, hrál si za ty Velvary, to vím, protože jste hráli vlastně tady u nás, když jsem se s tebou potkal poprvé, sice to bylo asi 5 minut, ale stálo to za to. Tam, kdyby si zůstal v té třetí lize s těma Velvarama, nebo a kdyby si přestoupil někam jinam, sám si říkal už několikrát, že ta možnost tam byla a měl by si právě nabídku i takhle. A měl by se rozhodnout mezi právě tím aktivním fotbalem nebo jít zkusit nějakým způsobem jít do toho e-sportu. Musel by se nějak rozhodnout, jestli hrát furt FIFU nějak víc nebo dát přednost tomu fotbalu, když už se dostal jako v pozovkách tak daleko, že už hraješ aktivně třetí ligu. Ale tak takhle, pokud by teďkom přišla nabídka, ale pojď tady hrát s náma třetí ligu, asi bych to šel zkusit, protože říkám, jako časově, kromě tady toho tloukání, že trénink je od 7 a turnaj od 8, tak prostě v momentě, kdyby ty tréninky byly v neturnajovej den, tak já nemám problém si vyhradit třeba 3-4 hodiny na ten fotbal denně. Jako myslím si, že naopak by mě to prostě dostalo do větší kondice. Já stejně, jako jediný, co řeknu, jak bych spíš možná omezil fitko, protože chodím třeba 3x-4x týdně, tak bych chodil, jako když bych hrál na nějaký takovýhle úrovni, kde by byl 3x-4x týdně trénink, tak bych jako spíš omezil fitko, ale prostě ale jako zas to není tak, že prostě 24-7 seš v Division Rivals a takhle, to vůbec ne, jo. Takže říkám, jako časově by se dalo skloubit i to, pokud bys neměl teda denně dva tréninky, jo, ale to už se bavíme o první lize nebo něco takového. Takže pokud se bavíme tady na té úrovni, kde trénuješ zhruba 3x týdně a máš zápas, tak to je rozhodně jako skloubit jde, jo, říkám. Prostě akorát bych třeba omezil fitko, ono už i taky, co se týče nějaký regenerace, tak prostě by to bylo lepší. Ale na druhou stranu musím říct, ale já jsem jako, tak nějak jsme do té třetí ligy postoupili. Já jsem tam teda úplně aktivně jako nechytal, byl jsem spíš náhradník, my jsme měli fakt dobrýho golmana, ale šel jsem pak níž z důvodu zranění, no a když si tak nějak prohrábnu, co všechno se mě jako za tu krátkou fotbalovou kariéru stalo, tak je spíš otázka, jestli bych do toho šel jako z tohohle hlediska, víš, hrát se do toho, že prostě pak zase člověk tyho bude měsíc v oberlích nebo něco takového, tak spíš asi z toho zranění, i z toho důvodu zranění jsem prostě teď už v těch nižších soutěžích a hraju jako pro radost, no, takže říkám, s tím e-sportem si myslím, že by se to kloubit dalo, pokud by tam nebyl problém v tom, že by to prostě neustále tlouklo turnaje, ať už trénink či zápas, no. Tak ty vlastně, když jsi hrál ještě dřív na té vyšší úrovni, tak jsi chytal, teďka hraješ, jak jsi říkal, v poli, tak co je pro tebe lepší, pole nebo chytání? Ale tak jako určitě jsem jako lepší v bráně, protože i teď občas mě kluci jako šoupnou do brány a fakt jako jsou velmi spokojený, takže to je logický, že jo, dělám to odmala. Odmala jsem to vlastně dělal na té nejvyšší možný úrovni, dokud jsem nešel do chlapů i přes ty zranění, takže jako kde týmu víc pomůžu, tak je to určitě v bráně. Ale co se týče toho pole, hele, je to pro mě něco novýho, já prostě rád sleduju fotbal, už když jsem chytával, tak jsme hrávali malou kopanou, takže jsem prostě miloval střílet góly, jo, vždycky jsem se tak nějak věnoval trošičku víc té hře nohama nebo takhle, takže je to pro mě něco novýho. A když to řeknu, tak v té bráně je mnohem větší psychický tlak, tam prostě jakmile uděláš chybu, tak je to hrozně znát, jo. Když v poli, nevím, ztratíš blbě balón nebo něco, tak není to tak citelná jako ztráta nebo citelná chyba.
než když to uděláš v bráně. Takže je to spíš takový, jako, že v té bráně, když jsem byl ještě na té vyšší úrovni, tak je to poměrně jako psychický zápřah, že ta nervozita z toho zápasu je, ale v momentě, kdy si teď jdu zahrát jako do pole, tak tam nervozita není vůbec, naopak je tam jenom to těšení a to je asi ten důvod, proč mě to momentálně jako baví víc, no, že vlastně nemáš tam tu trému a prostě jdeš si ten zápas vyloženě fakt užít. Jo, tak tady to, co jsi právě říkal, tak tomu třeba já naprosto rozumím, protože asi jako ty chytal jsem taky strašně dlouhou dobu, vlastně už od přípravky a je to pravda, co říkáš, vlastně když udělá golman chybu, tak je to daleko víc vidět, než když útočník na půlce ztratí balón, jo, takže ta pozice toho golmana je opravdu strašně těžká, hlavně, jak si říkal, psychicky náročná. Když vynecháš právě takhle ten aktivní fotbal, co hraješ ty, ale sleduješ právě ten fotbal, který se hraje na té nejvyšší úrovni, tak myslíš, že by třeba hráči, kteří hrajou první ligu, první, druhou, dobře, můžeme se bavit o první, druhý lize, a měli by třeba vkročit někteří do e-sportu, jako to děláš třeba ty, myslíš, že by se to dalo zvládnout, nebo už je to tak, ta první liga tak strašně vysoko, že už by se to časově nedalo zvládnout? Ale já si myslím, že jako core první liga, tak tam opravdu kluci mají dvoufázovky. Zase takhle, hele, je to o prioritách v momentě. Musíš to brát tak, že jako člověk za prvý, teda první liga je absolutně full time job, tam opravdu víkendy máš kompletně zabitý, přes týden máš toho volna jako pomálu. A musíš to tak brát, že zase ty lidi, je to o prioritách a myslím si, že tady kluci fotbalisti, co hrajou první ligu, tak si tu FIFU zahrajou rekreačně, ale aby se dostali na tu e-sport úroveň, tak by tomu museli dávat víc. Ono by to asi jako upřímně skloubit šlo, jo, protože prostě hele, ten e-sport můžeš dělat po večerech a přes den seš fotbalista. Neříkám, že by to nešlo, ale spíš si myslím z toho hlediska sociálního života, že by tam opravdu nebyl čas na to, na ten sociální život, jo. V momentě, kdybys dělal první ligu fotbalovou a ještě e-sport jako e-sport úroveň nějaký hry, a to nemusí být jenom FIFA, v ten moment si myslím, že jako pak najít čas na nějakou jako holku nebo na nějakou přítelkyni, celkově rodinu, že by to bylo už jako opravdu zase, jo, je člověk introvert, který prostě nepotřebuje třeba sociální kontakt jako s rodinou a podobně, tak v ten moment zase si myslím, že tak nějak by se to asi dalo, ale v momentě, kdy ten fotbalista ligový toho času nemá tolik, tak si myslím, že potom je naopak rád, že může prostě trávit čas nějak s rodinou, s přítelkyní a tak, takže když bych to vzal suma sumárum, asi by se to skloubit dalo, bylo by to teda opravdu 24/7 fotbal FIFA, ale myslím si, že tam pak člověk asi spíš vypíná u té rodiny, než abys ještě jako potom tryhardil tu e-sport úroveň, no. Jak je to třeba ve Spartě? Hodně řeší hodně FIFU kluci, nebo na to víceméně nepřichází vůbec řeč? Jako myslíš asi fotbaloví hráče, jako kluky z Ačka. Hele, řešej FIFU, určitě hrajou třeba kluci jako Hloža, Dominik Holec a další, to víš, že si zahrajou, Luky Vácha hraje taky, když ten hraje spíš kotka a tak. Jako, hele, víš, že ono co, prostě ty hry jsou jako relax, psychický relax pro fotbalisty. Je teda paradox, že říkám, že psychický relax, protože na e-sportu úrovni je to přesný opak než psychický relax. Ale to víš, že jako fotbal je to prostě fotbal na konzoli, tak oni si prostě zahrajou hodinku, dvě klidně denně. Já jsem spíš myslel, jako jestli třeba právě když není zápas, nebo když je takhle ta pauza koronavirová vynucená, prostě jestli třeba jako právě jak jsi jmenoval třeba Hloža nebo Vašoun, jestli třeba jako si zahrajou nějaký ten turnaj, nebo jestli tady to třeba vůbec neřešej. Hele, jako turnaj asi jsem neviděl, že by někdo takhle přímo ze Spartanů se účastnil nějaký, nevím, padokligy nebo něčeho. Ale vím, že třeba Patrik Šik, tak ten hraje víkendovku na Gold jedničku, minulý víkend měl 22-8, jako Šiky to hraje, Šiky to jako tryhardí dost a dost mu ta hra jde. Kuba Young to, že jo, hodně hraje, vzhledem k tomu, že má i svůj e-sport tým. A Vašon třeba ty hodně jedou kotka, takhle s Michalem Kadlecem i s Patrikem Šikem hrajou, takže ale určitě ty jako fotbalisti, hele, jsou to kluci jako my, akorát prostě dělají něco na nejvyšší úrovni, ale k těm hrám se taky dostanou, ale co se týče turnajů, tak kromě Lukáše Železníka a
a Karlose Knejzlíka z Liberce, který ho asi budeš znát. Jo, tak neznám žádnýho jako profi fotbalistu tady na naší scéně, který by se aktivně účastnil turnaju, no, takže říkám, tam to spíš kluci berou jako relax a srandu, hecovačku mezi sebou, ale třeba Luky Palič, jo, Železník nebo Carlos Knejzlík, tak ty jsou jako velmi kvalitní hráči ve FIFA a už jenom tady jako vidí, že to skloubit jde, no, jako že třeba Lukáš Železník, že jo, hraje nebo hrál za Zlín, teď je v Opavě, což je prostě první liga, pravidelně hraje, ještě k tomu má svůj e-sport tým, takže prostě jako časově to klouby dá, ten e-sport má hroznou výhodu, že to prostě nemusíš to dělat od 8 do 8 jako třeba jiný práce, že jo, můžeš to dělat kdykoliv ty máš volno. No tak tam jde spíš o to, jestli třeba kluci jako to třeba neříkají, jo, protože mě by třeba, kdybych si projížděl ty jména, tak mě by nikdy nenapadlo, že Palič 7 je prostě Lukáš Železník, který hraje tam za Opavu, koukáme na ně v televizi a byl ve Slavii, jo. Takže jako třeba jestli nevím, jestli nějaký, nebo taky jako Carlos, by mi nějaký nenapadlo, že Knýzlík, na kterýho já jezdím každý víkend se podívat do Liberce, ať už hraju s kýmkoliv, jo, takže tam jde spíš o to, jestli opravdu jako na to jsou třeba i myšlenky, když třeba, já nevím, nevíde ti víkend, prohrajete, já nevím, z Plzní, nebo prohraje se s Ostravou, taky si je vůbec jako nálada ještě jako se k tomu fotbalu nějakým způsobem vracet. Ale jak si asi sám říkal, no, jako Šiky má myslím dokonce svoji jako kartičku, ne, 99-kovou. A měl to v minulém roce, nevím jestli tenhle rok, nějak jsem nekoukal na jeho tým, ale hraje jako víkendovku furt, no, to on, když jako jsme si, když si takhle občas napíšem, tak vždycky, když se tenkrát stěhoval do Itálie, což už je taky nějaký měsíc, rok zpátky, tak hned on řešil internet, že jo, kvůli FIFA, hráli jsme tenkrát, když se přestěhoval, to byl s Murielem, byl jeho soused nebo něco takového, tak říkal, že tam má jej hroznej ne, že je úplně naštvaný, takže jako hele, jako kluci jsou gameři jako každý jiný kor, jako tady ty mladší, že jo, Šiky, Hloža, to jsou prostě naše, dá se říct, věkovka, ten vlastně herní svět je taky jako, určitě zasáhne, no. Jo, tak jako říkám, jako asi pro, nebo jak si sám říkal, jako pro srandu, nebo prostě tak na ten relax to asi zahraje každý. Tam jde spíš o to, jestli by opravdu to šlo, jako když hraju na takovýhle úrovni, jestli by zvládli ještě třeba ty turnaje, které jsou třeba teďka dost pravidelný, což jako to si jako ty jako e-sport hráč rád uvítají, že se ty turnaje nějak jako zpravidelňují a jsou skoro každý týden, některý třeba každý den. Ale... No. Vlastně no, teď ty turnaje se nasázaly, je to super, vlastně máš středa, pátek, neděle turnaj vždycky a do toho občas prostě se něco přihodí, takže minimálně 3 turnaje v týdnu, což je paráda, no tak hlavně je to v rámci tréninku, furt tak nějak se jako měříš, hlídáš si formu, zjišťuješ formu, takže hele, to víš, že jako ideálně co nejvíc turnajů, ať prostě máš co nejvíc šancí jako uspět, že jo, takže každý turnaj je potenciálně možnost tak nějak jako se chytit, ať už psychicky nebo herně, takže ty turnaje jsou paráda, no, jako čím víc jich bude, tím líp. A když bychom ještě zůstali u toho fotbalu vlastně v tom normálním světě, ne v tom e-sportovém, tak v Česku komu fandíš, asi nemá cenu se tady nějakým způsobem bavit, takže by mě jenom zajímalo, jsme se tady o tom teda bavili, než jsme začali, ale pro všechny by mě dost jako asi zajímalo, co říkáš na aktuální formu Sparty a jak vlastně se prezentuje, ať už v Evropě nebo i na domácí scéně, která je sice dost rozkouskovaná, ale teď se to rozjelo, předtím se taky něco odehrálo, ale hlavně v Evropě už se odehrála polovina, tak jestli už máš nějaký obrázek o tom, jak se na Spartu dívat v letošní sezóně, nebo... Ale no, tak teď mě hrozně mrzí zranění Hloži s Karabcem, protože to jsou kluci, který mám strašně rád a jako jestli a někdy něco, jako jsem vždycky vyloženě až jako pyšnej na ně, když jako se jim daří a tak, takže tohle mě hrozně mrzí, že jo, Hloža tekonu zlomenina zánártní kůstky, bohužel, takže 4 měsíce, pravděpodobně out a Karabec taky tekon, nevím přesně, jestli Víron nebo něco takového, ale taky prostě tekon zraněný. Takže tohle v první řadě bych řekl, že mě mrzí. Na druhou stranu, když se na to kouknu z pohledu hráče, tak teď je korona období, sice jako je tekon ta Evropa a tak, z pohledu hráče prostě chceš hrát před plnýma jako stadionama. Myslím si, že neříkám, že to je dobrý načasování, ale že prostě teďkon tak nějak, že je celý svět hlavně o té koroně a ten fotbal, co si budem, asi nemá takovou jako šťávu,
jak bychom si všichni přáli bez těch diváků, protože prostě ty, ty diváci k tomu fotbalu jako jednoznačně patří, ta atmosféra. Já myslím si, že nevím, jestli to tak vnímáš taky, že to je teď takový neúplný ten fotbal. Je, přijde mi, že to opravdu hodně chybí, zvlášť když jsem třeba jako viděl některé záznamy z Evropy, tak si říkám, jaká atmosféra by třeba byla na AC Milánu, nebo ať už hrál Sparta na Celticu, tam jsou ti fanoušci jako opravdu opravdu jako neskutečný, tak si jako opravdu jako chybí to a je opravdu zvláštní, když jako koukáš na ten fotbal, najednou slyšíš, co si tamhle jako na střídačce povídají, nebo co trenér křičí na obránce, nebo co si rozhodčí říkají s hráčem, je to opravdu takový zvláštní a chybí to tomu, to jako rozhodně. O tom no, asi tak... to potvrdí asi úplně každý, že ten fotbal bez těch lidí je takovej, i ten hokej je bez těch lidí ještě horší snad. Jo, je to tak, no, takže říkám, jako z pohledu hráče prostě, nechce žádný zranění, že jo, ale z pohledu hráče třeba Hloža prostě na sobě může máknout individuálně, posunout se ještě na vyšší level, protože on kondičně byl fakt jako úplně jinde a prostě vždycky to chce z toho z špatného vzít si to nejlepší, no, takže tady to v první řadě, co teda musím říct, že mě mrzí tady to zranění, protože fakt klukům jako nesmírně přeju. A co se týče té formy, hele, tak jako když si zhodnotíme Evropu zvlášť, tak tam prostě zápas z Lille rozhodčímu se ten zápas úplně nepoved. nevím, jestli si koukal. Jo, to je jediný zápas Sparty, který já jsem viděl z těch tří. Protože zatím se mi to vždycky nějakým způsobem krylo, nebo jsem dal prioritu spíš tomu Liberci, protože ono zápas s Chentem neláká tolik jako zápas se Zvezdou, který je jako pro Liberec takový jako zvláštní, že tam hraje Kanga třeba, nebo zápas Hoffenheimu, na který já jsem se strašně těšil. Škoda, mrzilo mě, že nakonec Liberec hrál takový sestav, jaký hrál, dost to uškodilo. Ale Spartu jsem viděl teda jednou, zrovna jsem viděl tady ten zápas asi jako každý fanoušek fotbalu řekne asi to stejný, no, nebo by měl říct to stejný, protože to byla fakt humárna, ale ze tří zápasů, tři body, já nevím, jak to hodnotíš ty, je to dobrý, je to ještě hratelný na postup, nebo? Jako co se týče postupu, to bude nesmírně složitý, těma třeba bodama s tím Celticem, jako ta šance vožila si myslím, že protože tam neby se remízovalo, tak už asi je to ještě těžší prostě než teď logicky, ale když spíš bych se na to koukal jako na jednotlivý zápasy s tím Lille, si myslím, že ten výkon nebyl špatný. Tam fakt jako chyběla špetka štěstí, špetka možná malinko jiných jako řešení rozhodčího, třeba ta penalta, ta mohla být i červená pro soupeře, takže jako i tam se dalo sahat po bodu, takže ten zápas mě, co se týče jako výkonu Sparty, nějakým způsobem nesklamal, výsledkově to bohužel nevyšlo. Co se týče potom AC Milan, tak tam jsem malinko zklamaný byl, na druhou stranu prostě je to AC Milan, jako nevím, jestli úplně můžeš jako vyčítat hráčům to, že nebyli rovnocenným soupeřem takovýhlemu gigantovi, ještě kor se Zlatanem. Ale který ještě nějak hezky nedal penaltu, aby to nebylo nějak jako hruzo strašný. Který ještě nedal pecku, ale jako vyhrával tam ty souboje, dělal tam nahrávky, jako dělal tam hodně ten první poločas, i když paradoxně nedal pak penaltu. Ale asi ten AC Milan zápas hodně lidí jako zklamalo, kor po tom prvním zápasu, kde ten výkon nebyl špatný, tak se čekala větší aktivita dopředu, no, prostě Sparta neměla žádnou větší šanci směrem dopředu a to bylo asi to, proč jako mnoho lidí byli tak jako trošku zklamaný, že tam nebylo ani potenciální možnost nějak jako dramatizovat ten zápas. Takže to byl takovej zápas dost na jednu branku a nebylo to úplně ono. A pak zase naopak prostě zápas v Celticu, tak to je přesnej opak, že super hra, super výsledek, Julda hat-trick, že je to takový zatím nahoru dolů, tak já doufám, že teďkon nebude zápas zase dolů, ale že to zůstane v té horní bilanci. A jinak jako, hele, na to prostě jaká je doba, jak se lepila sestava, vem si prostě stopeři nejsou, jo, hrajou tam záložníci na stoperech. Myslím si, že
na to, jak se prostě, jak je i marotka, prostě teď občas nemůže někdo kvůli korona, že jo, testu pozitivnímu, tak, že ta předvedená hra mě se prostě ve dvou ze třech zápasů líbila, jo, z toho jeden zápas vyšel výsledkově a to, že se prostě nepovedl výkon na AC Milan, nevím, jestli je úplně něco, za co by se mělo jako nějak extrémně kritizovat, no, co se týče té evropské cesty, tak zatím asi docela dobrý, až na ten jeden zápas. No a teď by bylo super prostě zopakovat výkon na Celticu v dalších evropských zápasech a ještě ideálně jako do posledního zápasu bojovat o ten postup. No. Tak Sparta má teďka, co na to tak koukám, tak má 3 body, AC Milan druhý má 6, Lille první se 7. Spadu vlastně čekají 2 zápasy doma, ať už se Celticem nebo s AC Milan, pak jedou teda na Lille, ale myslíš, že když je ta tabulka takhle vlastně nějakým způsobem vyrovnaná, že třeba rozdíl mezi prvním a třetím jsou vlastně v úzokách pouze 4 body, že to je hratelný, že po těch výkonech, který Sparta předvedla, může myslet na ten postup třeba i ze druhého místa? Ale tak vzhledem k tomu, že mají 3 body a druhý ACčko má 6, tak tam jako a zbývají 3 zápasy, tak myslet na to může. Teď je otázka toho, chtělo by to prostě buď to porazit giganta AC Milan a ideálně k tomu porazit jako Lille a zopakovat výkon jako to, no, takže teď už není moc prostor na to si vybírat ten horší zápas a proti tady těm gigantům to bude nesmírně těžký. Ale myslím si, že jako ten potenciál tam je, jo, jako už jenom když porazíš prostě Celtic 4-1, tak ten tým je schopný jako podle mě aspoň o gol uhrát, ať už Lille nebo ACčko, jo. Takže záleží, jak se zrovna asi sejde sestava a prostě forma jednotlivých hráčů. Ale to víš, že jako věřit musí všichni. Na druhou stranu, když jsme realisti, tak bude to nesmírně složitý a ta výchozí pozice jako není dobrá, protože se musí dvakrát překvapit jako obrovský tým, jo. Takže bude to nesmírně těžký, ale bez víry to ani nejde. Takže já si myslím, že všichni věříme, ale zároveň jsme realisti a víme, že to bude jako neskutečně těžká jako věc. Mhm. Tak řekl bych, že Spartě v Evropě by to měl přát každý český fanoušek, ať už kvůli koeficientu nebo prostě kvůli českému fotbalu, ať se zase nějakým způsobem prezentuje. Zase jako lepší výchozí pozici má třeba Slavie, která vlastně vyhrála 2 ty zápasy, má 6 bodů, ale zase její tabulka je strašně vyrovnaná. Vlastně Slavie má s Leverkusenem 6 bodů a Nice s Berševou mají po 3, takže tam je to ještě víc vyrovnanější než tý spartianský tabulce, tak ať už je to sice rival, ale tak pořád je o český fotbal, myslíš, že Slavie si pro ten postup dojde, že to má tak dobře rozjetý, že by to opravdu mohli udělat, protože jako porazit Leverkusen, porazit Nice asi jako by mělo už myslet na postup, nebo? Ale takhle, ono, já jsem teda jako zápasy neviděl, jenom highlighty, takže nevím úplně jako výkony slávistů, ale když se na to tak jako podíváme, tak prostě Slávě dokázala porazit Leverkusen a Nice. Prostě ten zápas, který bys čekal, že nejvíc zvládne, prohrála, takže v momentě, kdy oni si teďkon dají pozor, aby s tou Berševou jako prostě ty 3 body urvali, v ten moment jim pak bude stačit hrát doma. Takže jim v ten moment bude stačit prostě, oni můžou pak klidně prohrát s Leverkusenem a stačí jim potom plichta z Nice, protože mají lepší vzájemný zápas, takže jim teďkon stačí udělat 4 body a myslím si, že u nich bude hrozně klíčový ten zápas s Berševou v momentě, kdy ho zvládnou za 3 body, tak si myslím, že ten postup jako je fakt jako pravděpodobný. No, ale zase, prostě mají to všechno ve svých rukou, teď jsou dokonce první, že jako oni ztratili s Berševou, ale pak to zase prostě napravili dvěma výhrama nad dvouma silnýma jako klubama, takže já si myslím, že určitě nad tím postupem, no tak jsou teď první, takže jako mají to ve svých rukou, no. A myslíš, že právě ta situace, kdy to máš ve svých rukou, lepší, nebo to naopak jako přidává na tom tlaku, že vlastně je to na nás teďka, my to musíme nějakým způsobem urvat, nebo je lepší jako to nemít ve svých rukou a spolíhat třeba na, já nevím, jak to říct, aby to dávalo nějaký smysl. Chápu, ale tak jako co se týče toho osobního výkonu, tak
to víš, že jako, no, chceš vyhrát každý zápas, ale v momentě, kdy na tebe ten, já nevím, asi jako vždycky je to lepší mít ve svých rukou. Akorát seš prostě víc pod tlakem, ale víc to ovlivníš. Ono pak nejhorší je, když předvedeš super výkon, vyhraješ a stejně ti to nestačí, jo. Takže rozhodně je lepší to mít ve svých rukou. A říkám, tady ta pozice, jako když si pohlídají tři body s Berševou, kterou by prostě za poslední sezóny, jak se Slávii dařilo v Evropě, tak prostě by asi měla být schopná jako ty tři body urvat, tak pak to mají absolutně ve svých rukou a myslím si, že možná ten zápas s tou Berčovou bude úplně nejklíčovější, protože tam jakmile získají tři body, tak už jim bude stačit potom neprohrát z Nice, no. Nice nebo Leverkusen, tam už pak stačí, jak si říkal, čtyři body, takže jedno, s kým remizuješ, tam už. Je to tak, ale Leverkusen má stejně bodů, takže jo, a oni mají lepší vzájemný zápas, takže toto, no ale Nice má o tři body míň, takže oni budou potřebovat Berševu a zároveň, aby Leverkusen porazil Nice, jestli to dobře počítám, protože pak by měli 9, jo. Myslím, že to tak nějak. Tak na druhou stranu furt to mají ve svých rukou, že když uhrajou dalších 6 bodů, prostě z možných 9, tak ten postup má jasný, to už. Jo, tak. Už prostě teď víme, no. Ale myslím si, že daleko asi nejhorší situaci má Liberec, jako třetí zástupce českých týmů, který vlastně porazil překvapivě doma Chent, ale pak dostal dvakrát naloženo, tak, ale mají 3 body. Před nima Bělehrad má 6 a Hoffenheim suverénně první 9, ten žádný zápas se nedovolil jakýkoliv ani jako drama, takže nevím, jestli sleduješ třeba nějak jako výsledkově Liberec, ale tam to asi, jako jde to vidět nějak optimisticky po tom, co vlastně ano, doma překvapí, vyhrajou 1-0, doslova jako obráněné, já jsem ten zápas viděl, bylo to opravdu ubojovaných 1, doslova 0, takže ale pak dvakrát vyjeli ven, dvakrát dostali doslova naloženo, takže v obou zápasech bůra, jako jde tam nějak myslet optimisticky na postup, nebo je to opravdu o tom, jako zachovat si nějakou čest a uhrát nějak třeba pěkný zápasy a nabrat nějaký zkušenosti. Ale tak jako ona ta skupina pro ten Liberec je fakt těžká, jako já si myslím, to je prostě skupina, kde by jako měl těžký každý český tým a to Liberec prostě není úplně ten top tier jako prostě Sparta, Slávie, Plzeň, jo. Takže ta skupina je fakt těžká, myslím si, že naopak prostě tři body, kor v prvním zápase, kdy se vyhrálo, jakože tomu Liberci to udělalo pěknou jako vizitku, pak se dvakrát prohrálo, ono se to asi v té skupině dalo čekat, jakože prostě naopak, já bych to bral pozitivně, mají tři body, stále mají jako šanci na postup, sice budou muset porazit znova Chent a doufat, že potom třeba Bělehrad někde ztratí, nebo prostě neprohrát s Bělehradem a Bělehrad potom třeba ztratí s Chentem, něco takovýho, ale jako tady ta pozice, co se týče těch, jako hlavně když srovnáš prostě ty jména těch týmů, tam máš prostě Hoffenheim, Bělehrad, to jsou týmy jako opravdu v té Evropě, který patří k těm jako lepším. Jo, jiný by bylo, neby tam měli Sivaspor, Karabach nebo něco jí takovýho, jo, ale prostě v momentě, kdy myslím si, že ta skupina pro Liberec je fakt těžká a že zase postup stále je možný, takže jako musí, jo, tak do toho dát všechno. Hrajou dva zápasy ale doma. Buďme asi realisti, zatím z těch českých týmů to vypadá jako nejmíň reálně, no. To jako asi je pravda, i pro mě jako fanouška Liberce to dost bolí, když jako to takhle poslouchá, ale pak když vidíš ty výkony v Bělehradu, hrál Liberec v plný sestavě, myslím, že snad jenom jeden hráč chyběl, tak tam ten jeden hráč už neudělal takový rozdíl v tom, ale stejně jeden hráč, stejně tam dostali naloženo a jako i ta předvedená hra, možná kombinačně dobře, bylo by to 0-0 možná, protože kombinačně si ani jeden z týmu nevytvořili vůbec nic. Vlastně Liberec udeřil vlastně jednou ze standardky. Ale jinak jakmile přišlo na nějaký protiútoky, nebo jakmile to šlo jeden na jednoho, tak Liberec vlastně nepředvedl vůbec nic. To naopak ten Bělehrad je na tom úplně jinde, asi to je ten největší rozdíl. Ale jak jsem říkal, dva zápasy doma je každý silný. A třeba se opravdu poštěstí a nějaký bod a
výhru v Chentu by přivezli. No, budeme jim držet palce, že jo, hele, jako šance je, je to fotbal, ale prostě říkám, tu skupinu mají fakt jako nesmírně těžkou, jo, tam prostě mají tým z Bundesligy Hoffenheim, i když se jim v lize úplně nedaří, pak mají Belehra, který je prostě je číslo jedna aktuálně v jejich zemi, no a Chent taky prostě nesmírně kvalitní belgický tým, takže jako skupina je fakt pro Liberec hrozně těžká a myslím si, že mít 3 body po prvním jako odehraným, po první půlce té skupiny, že jako vůbec není ostuda, sice skóre 2-10, ale i ten Chent má skóre 2-7, jo, jako prostě ta skupina je fakt těžká pro ten Liberec, takže já si myslím, že i když nepostoupí a nebude teďkon všechny 3 zápasy poměru 0-5, tak se Liberec za co nemá, jako nemá za co stydět, ta skupina je pro ně fakt nesmírně náročná, jako. Jo, tak zápas třeba s Hoffenheimem se strašně těžko hodnotí jako nějak objektivně, protože víme, co tam hrálo. Průměrný věk byl podle mě 17 let, takže tam to opravdu bylo to nějak odehrát a nedostat ideálně 10. Ono nakonec, ono to taky vypadalo, že možná tu 10 i dostanou, protože opravdu nebylo dopředu. Zat nebyla ani jediná střela na bránu, jo. Tam to opravdu bylo to nějak ukopat těch 90 minut, podívat se na stadion a zase jako odjet. Tam to bylo opravdu to. Tam je možná škoda, že nefunguje něco jako odložení zápasu, protože jako bylo opravdu tři čtvrtě týmu, ať už hráčskýho nebo i realizačního, tam vlastně s hlavním trenérem jeli další jako náhradníci, někdo z B týmu dokonce, takže tam opravdu nebyl vůbec nikdo. Takže jako tam možná škoda, že se nedalo umlouvat nějaký jako odložení o týden, o 14 dní, nebo si to dohrát potom nějak zvlášť, tak když bude Evropa chvilku jako zvokách spát, takže to je to možná trošičku škoda, ale asi jak si říkal, no, tam prostě je. Tam je jako asi v těch výsledkách jako jsou to prohry, ale spíš tam bude asi bolet ten vzájemný zápas, to skóre, prostě prohrát 5-0 a 5-1 s někým a chtít přes ně pak ještě postoupit je nesmírně jako náročný úkol s takovýhlema týma, takže kromě toho, že oni teď budou muset vyhrávat, tak budou muset mít ještě jako dobrý skóre, no, takže tam možná nebolí 0-5 s Hoffenheimem, ale 5-1 s Bělehradem, to si myslím, že bude opravdu hodně bolet, protože Hoffenheim, nedovedu si představit, že by Chent překvapil zvlášť na domácím hřišti Hoffenheim nebo že by tam vyhrál Bělehrad, jo, takže to si opravdu moc neumím představit, zvlášť když už venku Hoffenheim třeba nastřílil 4 góly Bělehradu, myslím. Takže to si opravdu neumím moc představit, takže spíš 5-1 s Bělehradem bude opravdu pro Liberec strašně bolet, pakliže by se mluvilo o postupu, takže takže to by asi bylo k té Evropě. No a pojďme to, k čemu vlastně se věnujeme asi všichni nejvíc, a to je k FIFA. Tak, Johnny, profesionální hráč, FIFA 21, velký očekávání, tak zklamání nebo mile překvapen? Myslíš teď jako hru, jako to gameplay, jak bych to hodnotil? Všeobecně, prostě celá ta hra, jak je udělaná, co tam funguje, nefunguje. Hele, za mě první bod zábavnější než minulý ročník, to je to nejklíčovější, takže v tomhle ohledu spokojenost. A v čem je zábavnější než právě ten loňskej třeba? V tom, že nemusíš hrát 4-2-3-1 jako každej, abys byl úspěšný, mi přijde, protože já hraju prostě absolutně svoje taktiky, svůj styl a zatím jsem nadmíru spokojený, jak mi to vychází. Takže v tomhle bych viděl asi to největší plus, že přijde mi zatím, co tak jako ta hra je měsíc a půl venku, že můžeš hrát, co chceš hrát. V minulý FIFA opravdu, dokovač jsem nehrál 4-2-3-1, jsem nebyl schopný jako konkurovat. Takže zase, když to není tvůj přirozený styl, tak nikdy v tom nebudeš tak dobrý, hlavně když tě ten styl prostě nebaví, ta házená, no. Takže v tomhle určitě největší plus, je to za mě mnohem zábavnější, útočnější, i asi rychlejší bych řekl, když to teda umí být taky pěkně medový, že jo? Ale no, známe to. Ale tohle je základ, celkově k té hře přistupuji úplně jinak, protože minulý rok pro mě byl absolutní jako trápení, odevzdanost. Už jsem fakt na tohle jako čekal vyloženě několik měsíců, takže i když se třeba, ale zábavnější, určitě lepší, po kompetitivní stránce furt obrovský mezery, jako furt prostě můžeš být mnohem sebevíc lepší než soupeř, stejně občas prostě jako
prohraješ, jo, takže hele, to asi ve FIFA bude. Co se týče defendingu, tak tam se mi jako fakt vyloženě nelíbí, jak jsou dělaný ty osobní souboje, protože v momentě, kdy jdeš tělo na tělo v běžeckém souboji s útočníkem, tak máš asi 10% šanci na to ten souboj tělo na tělo vyhrát, protože útočníkovi stačí udělat running fake shot a proběhne tvým obráncem, jo, takže tohle se mi jako ten defending bych řekl, že je možná malinko horší, ale zase říkám, je to mnohem zábavnější, takže čert vem, že se třeba víc odrážejí míče, nebo že právě jako víc, přijde mi, že víc failujou obránci, ale jinak určitě jako mnohem lepší za mě, i když furt kompetitivní stránka té hry podle mě jako dost zaostává. Tak já možná, kdybych tě nějakým způsobem chtěl doplnit, tak možná z mýho pohledu souhlas, loňský rok, absolutní průšvih. Pro mě trápení už od března, už jsem vyhlížel nový ročník, protože opravdu se mi strašně dařil, nevěděl jsem jak hrát, co hrát. A fakt se mi strašně dařil, bylo to každá víkendovka už bylo jenom jako nějakým způsobem to přežít, ukopat a zdar. A letos mi to přijde, jak si sám říkal, zábavnější, taky nemusím hrát 4-2-3-1, abych byl úspěšný. Hraju si svoji, nastal jsem si tam věci, které mě vyhovují, někteří to nechápou, mě to prostě vyhovuje. Hraju si hráče, který já bych chtěl hrát, takže jako tady s tím naprostý souhlas. Ale možná mi ani tak nevadí, že mi útočník proběhne, protože někteří ty obránci jsou až nesmyslně rychlí. Ale strašně mi vadí, a co mi přijde ještě horší než loni, je autoblok, který je v té hře podle mě jako z 90%, kdy ty se snažíš vystřelit, tak ten hráč tam skočí po hlavě a tu střelu ti prostě zablokuje a já absolutně nechápu, jak je to možný, když ten hráč neovládá toho obránce, že mu prostě blokuje jak líp, než kdyby ho ovládal, to mi prostě strašně vadí. Vytáčí mě to, protože kolikrát stačí si stoupnout do branky a vlastně ten hráč, se kterým střílí, tak ti trefí toho hráče v té bráně. Ať míříš kamkoliv, takže to mi jako extrémně vadí. Ty EA bloky mi fakt jako vadí, tam jako kolikrát najdeš obrázek, že ti 4 hráči najednou skočí do balónu, jo, takže to mi asi jako opravdu vadí, ale jak říkáš, no, je to daleko zábavnější a je lepší nehrát 4-2-3-1 a hrát si něco svýho, což je za mě úplně jako bomba. Ona ta 4-2-3-1 furt funguje, ale prostě můžeš hrát i trošičku jiný styly, můžeš rychle přecházet do útoku. Prostě v minulý FIFA to bylo o tom hodit to vlastně na vápno, otočit se, vystřelit, jo. A to jsi udělal tím, že jsi prostě před vápnem čekal na mezírku, tam jsi to nahodil, udělal dragback, elastiko, cokoliv, boom, že jo. Otočil se zleva doprava nebo něco a střílel. Tady v té FIFA to prostě už není tak účinný přesně z toho důvodu těch bloků. Těch autobloků, protože ty se otočíš zleva doprava, ale on ti tam ještě stihne jako skočit s tím hráčem. No takže právě. Přesně proto už jako já hraju něco jiného, jsem za to rád, protože mě tady to jako otáčení zleva doprava nebavilo a bylo to nebo co dobrý, tak potom jako když se dostaneš do toho vápna, tak tam už prostě si uděláš kličku, vystřelíš, to jo, ale prostě ta mezifáze, kdy jsi to ťukal se s DZ-kama, to bylo hrozný, to bylo fakt hrozně nudný a hlavně to hráli všichni, no, takže za tohle jsem fakt rád, že konečně můžeme hrát jako své styly a zatím, jako říkám, vychází to, jsem za to fakt rád. Jo, tak s tím se dá jenom souhlasit, mě asi možná vadí prostě jenom ty bloky, no, s tím bych určitě rád jako něco udělal, možná. A jako určitě tam jsou navíc, ale zase co vnímám ty bloky, tak mi přijde, že fungujou dost jako na obě strany, jo, kdežto, jo, že vlastně zblokuje to soupeřův, ale i já těch bloků prostě hodně mám, jo že jako není to podle mě věc, co kazí kompetitivnost té hry, což je asi jako základ, co tak nějak my sportáci řešíme. Jo, takže ty bloky tam jsou, říkám, no, vede to prostě k tomu dělat třeba rychlejší typ útoku, než to ťukat, protože prostě pak to bloknutí střely je mnohem jednodušší pro soupeře, ale zase to vnímám tak, že i jako mý obránci hodněkrát jako bloknou, no. Je to prostě prvek hry, taky bych, jako určitě je to přehnaný, to souhlasím, jo, ubrat by se to mělo, ale třeba jak jsi říkal, že když neovládáš toho hráče, že ti tam skočí, to je sice pravda, že autoblok dá, ale v momentě, kdy, nevím, jestli to všimnu, v mobilitě, kdy neovládáš bránícího hráče a kolem něj třeba jde balón nebo jde soupeř s míčem, tak on absolutně nebrání. Jo. Prostě bráníš jenom s tím aktivním přeplým hráčem. Třeba minulou FIFU to bylo super, že jsi vlastně držel R1, ještě se stínovalo, to už je taky pryč.
a dobrý, tak to je jakoby prvek hry pryč, ale to mě třeba taky malinko vadí, že já třeba stínu ze zadu toho hráče, on prostě běží přímo čelně na mýho obránce, kterýho já neovládám, protože já už jakoby brzdím, aby nemohl třeba to hodit zpátky na nějakého záložníka nebo něco, a on prostě projde rovně tím mým hráčem, jo, co já neovládám, no, takže tohle je věc, ale zase asi je to možná spíš jako o zvyku, no, že na tohle nejsme zvyklí a za 2-3 měsíce už ani nebudeš vnímat, prostě budeš si hlídat, ať prostě máš loklýho vždycky toho hráče nejbliž míči a tady to stínování, který se používalo minulý rok, možná je to třeba jenom o zvyku, no, ale co jsem si zatím všimnul, tak to mi jako zatím jako neříkám, že vadí, protože snad je to i tak zase na obě strany. Spíš občas to probíhání těch útočných hráčů, kdy on vyloženě, ono je možná lepší jako běžet skrz obránce, než se ho snažit ubíhat, mi přijde jako. Měl taky přijde, právě jak si říkal, že jako běžet mezi obránce, tak opravdu on jakmile není přeplet, tak ty obránci vůbec nereagují, ani jako nenavážou rychlost nebo něco. Takže to je pravda, někdy mě to jako dost mi to nepomůže, když vlastně už si chcela skřípnout nebo něco, tak vlastně běží s tím levým nebo pravým obráncem, prostě s tím krajním obráncem a stoper místo, aby ti pomohl, tak on běží někam jinam, protože vlastně o ten bal vůbec nezajímá. Přesně. Takže to je pravda, to je jako asi, ale nevím zase, jestli je to dobře nebo špatně, protože ono zase jako brán logicky, ty ho neovládáš, tak on, proč by on měl jako něco dělat? No, zase říkám, že to je prostě o tom zvyku, že třeba za 3 měsíce to už ani nebude vnímat a bude to dobrý prvek, že díky tomu je brání těžší. Akrát teď je to prostě nezvyk, prostě jsi zvyklej, že ten počítač drží pozici. Jo, to máš to samý, jako když prostě dobíháš hráče se SDZ-kem, teď vidíš, že ho jako nestíháš, nebo že tam budeš dřív třeba s backem, ho přepneš, no a v momentě, kdy odepneš to SDZ, tak on se zastaví. Jakože prostě místo toho, aby prostě kryl ten prostor, co měla, tak on najednou se zastaví a vlastně už... A jde někam pryč. Ano, jde na párek. A to je prostě se projít někam jinam, jo? To je přesně pravda, ale zase... Ale je to prvek hry, ale zase tohle je, víš co, tohle je jaký, že to je pro oba hráče stejný. Teď se můžeme bavit o tom, jestli to je dobrý, špatný, je to prostě nezvyk, ale asi bych to nehantil jako něco špatného. Je to prostě jiný, no, ale říkám, někdy ty odrazy a podobně, ale známe to, no, je to FIFA, prostě furt to tam je. Kolikrát seš mnohem lepší než soupeř, stejně nevyhraješ. Je to hra o hlavě. Tohle přesně to, poslední větu, kterou si zmínil, se chci teďka přesně zeptat, a to je, Jony, seš profesionální hráč, každý e-sport hráč bude zastánce opaku. Já jsem se bavil s kýmkoliv, ať už to bylo na Discordu nebo prostě na nějaký akci, tak mi každý profesionální hráč řekl, že to je vymyšlený, že to je jenom prostě nějaká obhajoba toho, že si prostě selhal v tom zápase nebo tak, ale zajímá mě tvůj názor, je v této hře, ať už, asi se budeme o letošním roku, je v této hře handicap? Ale tak jako celkově v té FIFA, já nevím, tak jako dřív nebo hodně dřív se tam dávali bronzoví hráči na lavičku, aby si snížil rating, tak už jenom podle mě tohle je známka toho, že to tam jako rozhodně někdy bylo, protože proč by všichni dávali bronzáky, že jo, na lavici? Bylo myslím 2 roky zpět, něco takovýho, možná 3. Já tam dávám furt, takže... Ano, takže jako, ale já si myslím, nebo handicap, jako... Ty prostě vidíš, zapneš zápas, víkendovka, já nevím, dejme tomu 9-0, skóre, zapneš další zápas, máš tým za, v tvým případě máš tým za kolik, ty máš tak za 4 miliony, za 5? Ne, teď už asi za víc, možná tak za 10, mám tam Neymara, Ronska, za 10 bych řekl. Jo, až takhle. No, tak já mám Krajfa drahýho. U toho jsem měl tekon Dýňa, tak to máš jenom 6 míčů, no 10, zhruba 10 míčů. Jo, tak za 10 milionů, dobře, a potkáš tým za, já nevím, kolik to teď je, tak může stát, dejme tomu za 450 tisíc maximálně, jo. Je prostě nejdražší tam je Gomez na stoperovi. Řeknu to takhle, většina mých proher ve víkendovce je právě s hráčema, co mají Ousmane Dembélé, mají tam třeba nějakýho Salaha, jo, ale to je prostě taky už jako cheap tým v tady té fázi, dá se říct. No jo, není, prostě, jo, mě Salah padnul a zase tak levnej není. Jako jo, ale když si to vezmeš v tom celkovém součtu, jak prostě na toho Salaha zašetříš prostě za jednu víkendovku, jako když se ti trošku zadaří, kolik stojí 300 tisíc, něco takovýho. Já jsem u mě šel za 320. No. Že jako, jo, je to karta za 300k, jo, já říkám, spíš to chci říct tak, že většinou tam je fakt jako Ousmane Dembélé, tady ty levné karty, k tomu já nevím, Fred a podobně. A třeba jedna karta, buď to Salah, nebo Mané, nebo něco. Ale jakoby takhle, v momentě, kdy
ty vidíš ten tým, tak už si říkáš, ty jo, tohle musím porazit, že jo. No takhle, já si myslím, že to tam je prostě, protože už nějakou dobu se to jako o tom říká, snad od té doby, co jsem začal sledovat tenkrát Aliho FIFA 14, tak ten myslím, tuším, byl velký průkopník toho, že ten handicap tam prostě je. Takže já si myslím, že jo, na druhou stranu asi to nějak jako neřeším, prostě tak nějak ta FIFA je asi dělaná jako hra pro všechny, ale víš co, tam jde o to, kdybys potkal prostě tým, který stojí 200 tisíc a týpek ti nepůjčil míč, tak neřekneš ani slovo, že tě porazili, když máš tým za 10 míčů. Jenomže tam jde o to, že ty prohráš ten zápas, máš 10-3 na střely, prohráš 3-2, no ale ty nedáš tutovky s Ronaldem, Mbappém, Neymarem a on dá 4 ze 4 s Gold Maximinem, který má 70 shooting, jo. Takže prostě spíš jako tady je ta, ano a dobrý, to, že to promění jedna věc, druhá věc, jak se do těch šancí dostane, to, že ti prostě karta za 10 tisíc pro třikrát ze 4 akcí pro dvakrát jako proskočí Van Dijkem plus tvým SDZkem, dám tomu příklad, já nevím, koho se hodně hraje, Vieira a spol, tak prostě spíš si jako takhle říkáš, jakože what the fuck, jako co to je, víš, jakože spíš, když se nad tím tak zamyslím, že ty prohry většinou bývají, že soupeř prostě třikrát dostane odraz a pak to tam doklepne s maximinimem 70 shooting a ty prostě nemůžeš dát góla z malého vápna s Ronaldem, ale to víš, že jako je to napůl psychika toho, že ty hraješ s levným týmem, čekáš, že to půjde samo, jenomže tak ono ty logicky čekáš, že v ten moment jsi zvýhodněnej tím týmem a mně to jako mnohdy přijde naopak, no, na druhou stranu, že by prostě člověk jako a jako já se snažím tady tu FIFU celkově, tady ty věci už jako prostě po minulém ročníku, kdy jsem řešil každej blbej odraz, tak prostě už jako hele, asi myslím osobně, že to tam je, myslí si to hodně lidí, nějaký důvod k tomu, proč si to myslet tam máme, zase jako říkám, když budeš hrát s týmem za 100 tisíc a týpek ti nepůjčí míč, tak v životě nebudeš přemýšlet o handicapu, ale v momentě, kdy ty týpka přehráváš a on ti prostě dá ze 4 gólů 3 odrazy, tak je to potom k zamyšlení, když máš tým za 10 míčů a on za 300 tisíc. No. No právě, protože já bych si právě řekl, když vidíš takovýhle tým, tak přece šetříš na hráče, aby ti rozhodovali tady ty zápasy. A pak vlastně přijde na tady ten zápas, kdy vlastně ty hráče nejvíc potřebuješ, protože potřebuješ ukázat, že ten hráč za mega a půl je lepší než za 150. Yes. A ono vlastně ve finále je to úplně jedno, možná je to ještě lepší, že za 150 je vlastně ve finále ještě lepší, jo. Takže možná právě ty argumenty, které jsi teďka říkal, tak mi právě spíš nahrávají a přidávají mi k tomu, že opravdu tam asi něco takového je. A spíš to tam je, než jako, že bychom si to nějakým způsobem nalhávali a vymlouvali se, že jako tyhle, ty jsme dostali nařezánou týpka za 150 s týmem za 150 tisíc, jako ono, jak si sám říkal, no, když se mu to třikrát odrazí, Maximin se 70 střelou tě dá gol z 20 metrů spoza vápna, ty s Ronaldem nedáš hlavičku z malého vápna, tak jako, co máš víc udělat, no. No, tam jde o to dobrý, když to nedáš jednou, ale těch gólů prostě v tom zápase s tím Ronaldem máš třeba 3 a nepadne ti tam ani jeden, jako pak tam dáš góla prostě se svým SDZkem, že jo, taky potom, jako to je takový, jako ale no, já si myslím, že to tam je, na druhou stranu říkám, tady nějak to neřeším, prostě bereš to jako součást hry a co můžu říct, tak většina mých proher ve víkendovce je prostě s cheap týmama, no, jako nevím, jestli to je chyba mnou, že prostě v ten moment si myslím, že se nic nemůže stát a musíš jenom vyhrát, ale říkám, většinou to je tak, že soupeře přehraju, ale prostě, že přehraješ, tam jde o to, tam nejvíc, co mě štve, je, když si týpek vytvoří 3 hezký akce, dá ti z toho 3 góly a nic jiného za ten zápas neudělá, tak mě to absolutně nevadí, prostě udělal 3 skvělé věci a tě za to odměněnej, jo. To, že mě to tam pak nepadne, to berme jako smůlu, ale v momentě, kdy já si vytvořím 5 hezkých akcí a dám jako z toho 2 góly s těma drahýma kartama, potom se soupeř dostane do 3 šancí z toho minimálně dvakrát jako absolutně nevěděl, co dělal a prostě proběhl ti nějakýma odrazama a podobně, tak v ten moment potom samozřejmě tě to jako mrzí, no. Ještě bych zůstal u těch týmů, který jsme se vlastně bavili, tak nahráváme to, já jsem to chtěl už probíhat s Hatersem, ale vlastně u Hatersa třeba ani nevím, jak dlouho on hraje FIFU, nebo jestli to takhle nějakým způsobem vnímá. U tebe vím, že už FIFU hraješ opravdu dlouho, takže myslím, že ta otázka tomu nahrává. To skládání týmu, nepřijde ti, že to je každým rokem jednodušší, že vlastně máme měsíc a půl, 3 roky zpátky, 2 roky zpátky by tady týmy za 500 byly uctívaný a
a teďka vlastně potkáváš zápas co zápas Neymar, Mbappé, a to nejsou jako jen takový hráči, to jsou prostě hráči za, dejme tomu, třeba dohromady ten tým ti bude třeba 4 miliony. Za měsíc a půl z těch 30 zápasů 25 zápasů jsou ty hráči doslova stejný. Tak třeba jako, jak ty se na to dělá, je to dobře, že vlastně už teďka potkáváš takhle silný týmy, nebo je to spíš opravdu tím, že ty karty jsou strašně levný a pak se to skládá strašně jednoduše? No, to je otázka zle, jako já si myslím, že bohužel hodně lidí tam ty pointy tecpe, jakože hodně lidí to získá skrz ty FIFA points. Takhle, ono, mně se to těžce hodnotí, protože jako já FIFU sice tak nějak hraju už díl, ale aktivně ji hraju prostě od FIFA 19, od té doby, co jsem ve Spartě, takže od tady té chvíle prostě já mám nějakou tu dotaci v podobě FIFA pointů a těžce se mi to hodnotí, jo. Dřív jsem jezdíval, že jsem tam hodil kvůli streamům třeba jedny, dvoje pointy za rok, a nebo max troje prostě na nějaký ty vánoční proma, toty a tak kvůli videím. A hele, ty SBCčka, co tam třeba aktuálně jsou, tak prostě ty taky jako pomáhají k tomu ten tým jako si vylepšit i bez těch peněz. Jako za mě osobně je prostě každá cesta, kdy nemusíš do toho spát peníze, jako fajn. Takže i když bych měl tvrdit jako opak, jakožto e-sport hráč, protože prostě těch peněz je tam hodně v té hře, tak já z toho jako hráčského, laického hlediska, já bych byl taky nejradši, kdyby tam třeba FIFA pointy vůbec nebyly a bylo to vyloženě o tom jenom jako si uhrát ty hráče a tak, jo. Tady je pak druhá věc, že v momentě, kdy uhraješ Elite 1 a uděláš z toho 60 000 za Quixel Team of the Week packu, ze 100k packu ti nevyleze Volkout a ty uděláš dohromady prostě 100k a pak týpek prostě z Gold 2 vytáhne Bapého, tak jako ta je zase druhá věc, potom ty odměny, jo. Takže v momentě, kdyby tam nebyly FIFA points, tak si myslím, že by se měli, nebo tak to ty odměny bych upravil i tak, ať je tam nějaký třeba garantovaný, jako to bylo na ty tocky aspoň, že jsi měl prostě garantovanýho hráče z nějakého piku, tak prostě dle ranků nějak upravit ten reward systém a podobně, aby opravdu to bylo o tom, čím lepší hráč seš, tím větší možnost, nebo tím víc vyděláš, no, aby to nebylo o tom jenom, že tady máš teoretickou šanci víc vydělat z Elite 1 než z Gold 2, ale prostě mnohdy jako ve valné většině, ale prostě mnohdy vidíš, že ty Elite 1 odměny jsou Quixel, že jo, v momentě tohodle, kdyby se to toho, tak bych upravil i ten reward systém a jak se nahlížím na ten tým, tak a jako prostě jako hráči chceme hrát s těma nejlepšíma kartama. Já budu jedině rád, když si budeme moct všichni dovolit R9 a podobně, jo. Aby jsme do toho nemuseli dávat 10 000 jako korun. Takže jsem spíš rád, že ta cesta je k tomu týmu lehčí. Na druhou stranu potom v případě, že tam sypeš pointy a nic ti nepadá, tak je to zase pro tebe jako spíš nevýhoda toho, že ten tým potom mít nějakej je lehkej i pro hráče, co tam jako ty points nebo jako ty prachy nedávají, ale říkám, jsem spíš toho názoru prostě, ať každý hraje s tím nejlepším, nebo ideálně toho, ať každý hraje s tím to, co si je schopný uhrát, no. Mhm. Tak, o těch reward jsme se vlastně bavili v minulém dílu, tam vlastně máš úplně stejný názor, jako měl Hatris, jako mám já, myslím si, že takhle to mohli mít všichni hráči, že opravdu jako, myslím si, že nejlepší příklad, já to opakuju vlastně z minulého dílu, nejlepší příklad je Eme, víkend co víkend, Elite 1, a jestli teďka vytáhl Lozana za nějakých 150 000 a je za to vlastně šťastný, protože dostal konečně hráče na 100k a nemusel to quicksellnout, tak jako mi to přijde trošičku něco, jako na tom je něco špatně, no. Pak otevřeš Facebook a tam vidíš jeden player pick, silver 1 a tam mu vyleze červený Messi, jo, takže to je pořád dokola. Zároveň asi na tom týmu, já nevím, mě to asi vadí, jo, protože já si vzpomenu pár FIF zpátky, kdy vlastně můj tým, co já jsem měl na konci, tak vlastně to mám teďka za měsíc. A vlastně v těch zápasech mi to pak asi i uškodí, protože vlastně ten hráč nemusí být ani dobrý, ale pak jakmile se jedno dostane kvápně, já zase neumím hrát tak, že bych týpka nepustil 90 minut kvápnu, prostě někdy se tam dostane a pak tam zmačne kolečko, dáme z toho góla a já se k němu nemůžu 90 minut dostat, protože už mu to vlastně stačí, vede 1-0, tak už by se hnal dopředu.
80 minut bojuješ vlastně jenom o balón, takže to mi možná asi trošičku vadí, že vlastně už za měsíc tady máš ní Mbappého, tady máš ní Neymara a podobně. Ale asi dobře, no zase, jestli bych si měl něco vybrat, tak asi upravit ty rewards, než to, jak kdo jaký má tým, no. Ale... No, jako jo, no a tak zase jako, že by to měli úplně všichni ty ronsky a spíš jako v tady té fázi už mají jako minimálně jednu z těch karet, no. Pokud tam dali třeba jedny pointy aspoň, nějak rozjeli ten tým, tak jako myslím, že tekon už všichni tak nějak jako, bo všichni, že valná část hráčů už si tako může vybrat, jestli si koupí někoho z těch top hráčů, anebo si radši koupí prostě Mané, Maximin a podobně. No, jakože ty týmy už tako určitě tu hodnotu minimálně toho Neymara mají, no. A zas na druhou stranu prostě, když už se tý hře měsíc a půl věnuješ, tak aspoň jednu z těch karet už by za ten měsíc a půl chtěl, no. Takže jako je takový, tak pak je to zase přesně o tom peklaku a tak, no, takže... Ten jako někteří má a někteří ne. Jako by tu. Jo, asi ono. Asi jako by jo. Ale to je další věc, asi ty ceny těch hráčů, jako, já nevím, mně přijde třeba jako milion ti zní strašně dobře, ale mně přijde třeba milion za Neymara, mně přijde docela málo, teď už je dokonce pod milion, a co dneska kouká, je to i 990. Tak třeba jako, je třeba tady to dobře, nebo má daleko větší hodnotu. Mně třeba přijde, že goldovej Neymar, nejlepší kartička ve hře a stojí milion. Nejlevnější vlastně z té top trojice, která se hraje. To takhle, no, tam asi to hodnotíš dle toho, že prostě chulit R9 stojí 6 a 9 míčů, že jo. To mi zase přijde druhý extrém, že jako k sakru 9 míčů za R9 a jako... Já vím, že to je top útočník, ale 9 milionů. Tam já asi tady u těch ikon mi přijde, že asi jako srdečně skáču do řeči, ale přijde mi, že právě ten R9 to je takový extrém, který za prvý nepadá, takže jestli se jako dostaneš na číslo, že ho má, já nevím, 20 hráčů, 50 hráčů ve hře, druhý extrém, není žádný SBCčko, který by ti mohl padat. Že třeba ikon SBC nepadají, ikony sami o sobě taky nepadají, když už nějaká padne, je to většinou nějaký loudrup za 200 tisíc, nebo když už se dostaneš na něco, tak je to nějaký sedor, který už stojí třeba ten míč. Ale hlavně ty SBCčka, mi přijde, že tomu strašně pomáhaly, třeba ikon SBC a všechny ty ikony šly strašně dolů. A hlavně, a to je další věc, je hlavně měsíc a půl jako hra venku, jo, takže ono zase 9 milionů, dobře, je to hodně, ale zase ono moc, ještě nebylo moc šancí, z čeho by to mělo padnout. No jasně, no a tak takhle ta cena byla toho R9 vlastně i minulou FIFU, že jo, celou dobu šel kolem nějakých 7 milionů, což prostě jako 7 milionů pro někoho, já nevím, třeba, jo, jakožto e-sport hráč, tam prostě máš ty pointy, tak nějak se k tomu díky pointům plus rewards dostaneš, ale v momentě, kdy si vezmeš, že seš jako hráč, který do toho třeba dá pár pointů, ale to je opravdu ten R9, když si vezmeš, tak prostě 7 milionů, to je hodnota takovejch jako peněz. Že jako, a je to jedna karta, která prostě taky umí selhat, jo, jako není to jenom o tom, že R9 ti dá úplně všechno, jako. Tak že... viděli jsme to v případě Christyho, který ho měl, a víme. Vlastně, ten už ho prodal a má Pelého, no, takže... Asi jako to nebude úplně dobrá karta, když jako šel po nějakých 14 dnech ven. Ale ono to je fakt jako o tom, jak ty hraješ a tak podobně. Já třeba Krajfa, teďko mám aktuálně Johana Krajfa baby verzi za nějaký 3 miliony a jako minulou FIFU bych si ho v životě nekoupil, v životě. Teďko je to pro mě lepší hráč než Ronaldo, jo. Je to přesně o tom, jak hraješ v momentě, kdy upravíš trošku styl a minulý rok ti třeba mě prostě seděl Ben Yedder. Jenomže já bych teďkon Benidera už rád nemohl, protože prostě nemá 5 skill moves. A hrozně bych na tom ztrácel, jo, takže to je přesně o tom stylu. Jestliže Christy mu nesedí prostě R9, který se občas trošku hůř otáčí, ale zase má prostě největší dělo v noze ve hře a je nejstabilnější, co se týče jako zakončování a podobně, tak prostě je to spíš o tom herním stylu. Já si furt myslím, že ten R9 musí být jako nejlepší karta ve hře a hrozně ho jako chci, když vidím, že umím hrát s Krajfem, tak nevidím jako jediný důvod, proč bych nemohl hrát s R9, ale zase nehrál jsem ho, jo, nevím, ale prostě z nějakého důvodu stojí tu raketu, co stojí. Zase ono, zase jako nerad bych jako Kristu říkal, jako, že on ne, že jako je špatný, jo, třeba ho prodal, protože bych si chtěl zkusit další karty, jo, to zase.
No já to já taky neříkám to vůbec, já neříkám, že je špatný, ale naopak, že mu třeba nesedí do jeho herního stylu. Tak. A že ještě jakoby, to je ta věc, co jsem jako takhle chtěl říct, že v momentě, kdy máš kartu za 9 milionů, prostě tam tě každá jeho chyba štve. No, takže v ten moment možná třeba i radši šáhneš po kartě, která stojí 6, jako ten Pelé příklad. A koupíš si k tomu ještě skoro, já nevím, Chulita nebo něco takového. No, Chulita, ten stojí 6, tak je asi zhruba, ale nějakou dám tomu příklad jako top kartu za 3 miliony. Tak už ten moment potom, jakmile ti ten útočník zkazí, tak už je to taky o něčem jiným, než když dáš prostě tyjo, takovejhle budget do té karty, tak čekáš, že to bude prostě neomylná věc. No, takže druhá věc je prostě, víš co, typová stavba těla, prostě Pelé, R9, to jsou úplně stavbou těla jiný hráči. R9 je takový mohutnej, takový silnej, Peléčko je nejlepší dribler malinký ve hře, jako takže... Je spíš asi o tom stylu, co zrovna tomu hráči, jako co on na ten hrot potřebuje, no. Já si nedovedu prostě moc představit ten dribbling toho Pelého, já jsem měl Messiho jednu víkendovku a jediné, co mě možná na tom Messim strašně bavilo, byla za prvýho levačka, ale za druhý jeho dribbling, jako ani si nemusel držet R1 a stejně ti od toho míče jako nikdo nevzal si mu to. No si... jako... No, my musíme představit ten dribbling toho Pelého, to musí být fakt extrém. No, to je on ho má Mate z Dunka a... To jako neviděl jsem jako třeba rychlejší elastiko, prostě to je fakt jako k sakru zná ten Pelé v tom driblingu, no, takže, ale zase R9 je podle mě lepší v tom zakončení a prostě pro mě osobně 5-5 karta je nejvíc, co v té hře můžeš mít, proto třeba prostě hnedkon jako na ofenzivního záložníka Neymar, protože 5-5, a abychom se jak nějak vrátili k té otázce, ty ceny. Ale Neymar za milion, jako pro mě je to taková cena, že vím, že si ho bude moct za chvíli dovolit i někdo, kdo jede RTG, což jako těm lidem přeju, ať hrajou s těma top hráčema. Spíš pro mě je pak extrém jako 9 milionů za toho R9, no, což prostě je zase cena, jako to stojí celý můj tým jako dohromady, no, takže že v ten moment radši budu, když prostě si koupíš 10 hráčů za milion, než jednoho za 10, no. To já se svým týmem, který já jsem ho zrovna shodou okolností včera dával do Footbinu, takže už mám sestavu, za kolik mám asi tým. Můj tým dál zhruba týho jednoho Krajfa a low tým za 500k, no, takže já mám hodnotu týmu 3,5 milionu, takže abych si mohl dovolit jednoho Krajfa a možná jednoho Kantého a zbytek by museli být nějaký žebráci typu Maximin a Dembele, což ve finále jsou dobrý karty. Což ve finále, když nadím tak přemýšlím, tak by možná bylo moje nejlepší rozhodnutí, jaký bych mohl udělat ve futku. Teď je otázka, jestli by to fungovalo v tom, že už tam prostě máš ty drahý karty, víš co? To je pravda, no. A když vidím, jako co ten papel občas asi nikdy není správná tak... varianta celý budget prostě narvat do jedné karty a pak to postavit z těch, no. Prostě ten balance toho týmu je taky nesmírně důležitý. Já bych to nezvládl, já musím mít vyrovnaný tým, proto jsem prodal Ronaldo, třeba bych jsem měl Ronalda za 1,5 milionu, což teďka třeba stojí 1,3, jo. 1,5 milionu jsem dal do Ronalda a kolem něj jsem měl tým za nějakých 500-700 tisíc, což jsem dal víceméně do Varane Mendy, protože já už si jinou obranu neumím představit. To byla půlka v háji a najednou na jedné straně byl Bissaka slabej, uprostřed mi hrál Gomez obyčejnej, v brance jsem měl Loupáka, i když to je taky, no na SDZka, mě třeba strašně záleží na SDZkách, já jsem na SDZkách hrál Sisoka, s Matidym Sisoko než se otočil po konec zápasu, takže u mě to byl fakt průšvih, takže u mě Ronaldo šel po 10 zápasech pryč, koupil jsem Neymar, Mbappé a najednou to bylo úplně o něčem jiným, no, takže najednou jsem útočil daleko líp, no, a furt zatím stojím, jako Neymar, Mbappé pro mě už jako nedovedu moc. Tam taky jako záleží, co hraješ za formaci. V momentě, kdy hraješ 4-2-3-1, tak prostě není od věci narvat to do SOZK a hroťáka a ty kraje mít prostě jenom rychlý. Tam si myslím, že zrovna Maximin s Dembélem by úplně bohatě stačili napříč tomu hrát třeba Ronaldo nebo Mbappé, Neymar. Ale v momentě, kdy třeba hraješ nějakou 4-4-2, tak tam opravdu už by to chtělo mít víc rozložený, nebo 4-1-2-1-2. Jo, takže to je taky záleží o formaci, no, kam co narvat a podobně, protože ve formaci 4-2-3-1 je základ střed hřiště, takže dobrý SDZ-ka, OZ-ko a hroťák, ty kraje, tam ti stačí prostě rychlost. No, já hraju 4-2-2-2, takže u mě to asi spíš o tom mít vyrovnaný ten tým, což po tom, co jsem pořídil, no. Kanté, Pogba, tak jako lepší střed,
nevím, jako možná místo Pogby něco, co víc běhá, jo, ale zase Pogba vyhrává hlavičky, takže tam mi to přijde takový vyrovnaný, Kante všechno oběhá, Pogba vyhraje všechno ve vzduchu, jo, takže já si tam nemůžu nějakým způsobem stěžovat. Nevím, co hraješ třeba ty za formaci, ty jsi říkal, že vlastně 4-2-3-1 nehraješ, takže... A tady hraju 4-1-2-1-2 úzkou právě, co jsem hrával ve FIFA 19, kde se mi dařilo zatím nejvíc. Po nejvíc, jak byl to můj první rok ve sportu a ten se mi celkem povedl. Ta dvacítka nebyla taková, takže hraju 4-1-2-1-2. Rychlej přechod do útoku, hraju to s ofenzivníma backama, takže hodně lidí vepředu, je to zase riskantnější dozadu. Takže poznám na sobě, když třeba jsem netrpělivý při bránění, že to má super hrozně jednoduchý, ale prostě každá formace má nějakou výhodu, nevýhodu. Takže zápasy končí 6-5? No, nebo jako jo, dá se tak říct. Na druhou stranu, nevím, no to je takový, já třeba dostanu za 10 zápasů ve víkendovce 2 góly a najednou dostanu 5 gólů nebo 6 v jednom zápase, jako víš, že to je takový... bych hrozně potřeboval vědět dopředu, ale tady ten zápas si zrovna dej pozor na to, všechno tam soupeři padne a já bych v ten moment jako úplně přepnul do toho bránícího módu, protože ono v momentě, kdy 10 zápasů za sebou pomalu nedostaneš gól a najednou 5 akcí 5 gólů, tak je to takový, v tomhle je prostě víkendovka nevyspytatelná, no. Jo, takže... Ono tak taky prvních 5 zápasů dostaneš jiný soupeře než třeba ten 6, jo, takže... A jasně, no, to je samozřejmý, ale... říkám, no, je to formace, která mě nesmírně baví dopředu, o to náročnější je dozadu, ale v momentě, kdy prostě jedeš full focus, tak i s tou obranou se to dá prostě zvládnout, pokud musíš prostě umět bránit, no. Tak, bránění je můj problém už od FIFA 20, jo, takže tam jako... tak to 4-1-2-1-2 nedoporučuju. Ne, no, ani ta 4-2-2-2 na nějaký jako... Uhra fotbal není dobrá, jo, takže... Ale ono, tam je strašně klíčový to, co máš na těch becích, ty instrukce, protože v momentě, kdy tam máš zůstat, ono se ta 4-1-2-1-2 dá pojmout velmi defenzivně a to tak, že ty středáci tři budou prostě jako tři z DZka, krajáci, beci budou vzadu a vepředu útočíš jenom s tou ofenzivní trojkou, dá se to tak hrát, hrajou to tak někteří hráči, ale já mám rád prostě, když můžu jít dopředu, rychle si vyměnit míč, vystřelit a jet prostě nahoru dolů, no, takže já to hraju s těma ofenzivníma backama. Musím říct, že mi to vychází, teď jsem prostě do posledního zápasu bojoval o to posun v e-sportu, v týdnu jsem porazil Luckyho i Christyho v jednom turnaji, postoupil jsem na Giuseppe offline finále, ono asi bude online vzhledem k situaci, takže jako posledních 14 dní se mi jako fakt daří, jediný co mě mrzí je ten e-sport cup, no, který nevyšel o jeden bod. Tak o tom jsem se chtěl taky bavit, tak ty jsi to nakousnul rychleji a sice jako tvoje to a to si říct ty a co se týče e-sport scény, tak tam vlastně asi jako tvé úspěchy se nedají zpochybnit nějakým hodnocením nebo tak něco, podle mě jako v top 5 hráčů bys asi měl někde figurovat tam, takže by mě jenom zajímalo jako kterýho vlastně toho úspěchu ty si vlastně jako nejvíc vážíš. Ono je to strašně těžký, jo, ono říct jako malý turnaj, první místo dobrý, velký turnaj, tam jsem se jako jsem rád za účast. V mém případě třeba jako největší turnaj byl asi to MČSR v Brně, tam jsem byl strašně rád za účast, ale zase mám první místo z jiných turnajů, který byl oproti tomu malý. Takže jako pro mě se to třeba strašně těžko hodnotí a těžko se na to odpovídá, vím, ale třeba jestli ty to máš takhle nějak nastavený, jako co je pro tebe největší. Všechno za celou dobu? Mhm. Za celou dobu, ale asi bych řekl, že to bylo to druhé místo na MČSR, prostě to byl závěr sezóny, obrovský turnaj. Vlastně měl jsem tam těžký playoff, kdy jsem potkal Emeho Rika a pak ve finále jsem hrál s Luckym. I ve skupině jsem měl Luckyho, tam jsem s ním dokonce remizoval. Takže jakože jsem ve skupině neměl snad jedinou prohru, pak jsem prostě prošel playoff Eme Rik. A navíc to bylo prostě jako MČSR FIFA 19, takže asi to bych řekl, že tam to druhé místo. Kdy mě vlastně ten den, nebo jako ten den prostě porazil jenom Lucky. A jinak, hele, to je asi největší jako úspěch, bych řekl, co se týče největšího zážitku, bych asi určitě řekl to vyhraný derby na ČT Sport. Sice FIFA 20 pro mě byla totální utrpení, ale přinesla mi nejlepší e-sportový zážitek, protože prostě vyhrát derby na ČT Sport, když vedle tebe stojí Lavi, Jarda Kužel, Adam Hložek, fanděj ti, dáš góla, řvou s tebou,
Navíc je to prostě vysílaný na český televizi. Navíc máš proti sobě takovýho soupeře, jako je Rick, takže byl asi, co se týče feelingově, ten nejlepší zážitek, co jsem zažil ve FIFA. Hned za to bych asi řadil čtvrtý místo na prvním eSport Cupu, kde jsme hráli před vyprodaným, před plným kinosálem, takže taky super podpora fanoušků. Tam jsem hrál semifinále s Lakim, a to byl velmi jako hezký zápas nahoru dolů, takže to asi druhý. A pak ještě co se týče úspěchu, tak jsem byl čtvrtý na turnaji v Polsku, kde byl třeba Miloš z Legie Varšava, který je polský kapitán, tam jsem s ním prohrál až v prodloužení v semifinále. Takže asi tady ty věci bych zmínil. No. Takže úspěchem jako asi to druhý místo MČSR a zážitkem určitě vyhraný derby na ČT Sport. Tak MČSR, tvoje druhé místo si třeba já pamatuju skoro živě, protože jsem tam byl jsem tam celou dobu. A asi jako měl jsem dost podobný průběh skupiny, tam jsem třeba taky neprohrál ani jeden zápas, vlastně myslím, že jedna remíza s Dolim. A pak jsem vypadl v osmifinále s Tipci na Fliky, jo, s Roysem, takže to si třeba pamatuju dodnes, to mě třeba jako strašně žere, když si na to vzpomenu, že dokážu porazit Emeho, ubránit Emeho, když jsem od něj dostal vlastně v tu součtovou zápasu 4 góly, pro mě, který neumí vůbec bránit, jako strašný úspěch. A pak prohraju Vogol s Tipcim, nic proti němu samozřejmě, já mám k Tipcim velký respekt, ale v tu chvilku mi to bylo strašně líto, protože v tom zápase si myslím, že jsem nebyl horší, kdy vlastně už to vypadalo na prodloužení, ale v 88. vlastně zase taky od toho lobu, který se dával, takým ten střílen nadhazovaný centr a z voleje, jsem dostal na 2-1 a to byl konec. Asi FIFA 19, no. No, takže na to jsem třeba, byl jsem tam, takže jsem to viděl. Ale z toho, co jsi teďka říkal, tak vlastně, co se týče české scény, tak pro tebe se bude dařit ve chvíli, když potkáš Luckyho. Jakmile potkáš Luckyho, máme problém. No, to je pravda, no, ale já si myslím, že tohle má hodně hráčů. Jo, tak o tom se leto, ale tak jako když to tak říkáš, víš co, projdeš konečně do finále, porazíš Rika Emeho, dobrý finále, konečně, a nastoupí Lucky a je z toho druhý místo. Tak znova skupiny jako, v pohodě, nějakým způsobem jako nervy samozřejmě jsou, nervosita to ještě větší, zvlášť potom, když z ní postoupíš, ještě dej bože z prvního místa, ale pak ten tlak je ještě větší, jakože ty on vyhrál skupinu, tak teď by měl jako bez problému. Tak konečně semifinále, je hele, on je tady zase Lucky, no tak. Jako, ale ono v té FIFA 19, tam vlastně to byla ta fazona Lucky, jo, takže mě ani jako nevadilo, protože on si to první místo na MČSR zasloužil. On měl být ten, kdo měl mít ten titul mistra České a Slovenské republiky za FIFA 19, takže já jsem byl spokojený za to druhé místo a hrozně jsem se těšil na nový ročník, který bohužel teda byl velký zklamání. No. Těšil jsem se na nový ročník, on byl vlastně úplně ten nejhorší. No. By se tak dalo říct. Pro mě třeba jako určitě, třeba 19 pro mě strašně skvělý ročník, ten jsem si jako užil, ať už to byly ty turnaje, na kterých jsme byli, nebo i vlastně celkově, jak se dařilo, jak to padalo, dvě toty. A pak by spíš 20 vlastně největší zklamání, no. Takže... Je to tak, no, jako já, mě se totiž se hodnotí s těma předchozíma ročníkama, protože to jsem hrál maximálně drafty na streamy a tak. Ale prostě FIFA 19, FIFA 20, tak za mě je určitě lepší jako 19, no. Ale zase, co musím říct, tak třeba víkendovky jsem měl možná horší v 19 než ve 20. Jako, tak to bylo tím, že jsem tu víkendovku předtím ve FIFA 18 pomalu ani nehrál, ale ve FIFA 19 jsem mnohem častěji jako spadnul do gold jedničky než ve FIFA 20, jo. Takže ale prostě ty turnaje, jak jsem prostě hrál, jsme všichni ten stejný styl, tak já ten 4-2-3-1 prostě neumím tak dobře, abych prostě měl ty úspěšný turnaje tak jako v 19. Tak jako nemůžu na to prostě nějak jako nenarazit, jako bych si to ani neodpustil a někteří by mi to taky neodpustili, už když se jenom podívám na ty komentáře, co jsem dával na Instagram, na otázky. Johnny, jako sorry, musíme to nějak zmínit a sice jako hejt na tebe, tak jestli je v e-sportu nějaký jméno nějak jako skloňovaný s neúspěchem, tak je to tvoje. Protože jak když si tady vyjmenoval ty úspěchy, jako sorry, jako turnaj v Polsku, prohrál jsem s mistrem Polska, kapitánem Polska v prodloužení.
o gol nebo o dva, to už je jedno, ale prostě v prodloužení trápil jsem ho, večer se do druhý místo, víkendovky dobrý, není to tak stabilní jako to, ale výsledky jsou. Turnaj na ČT, nebo zápas na ČT 4 vyhraný, jako nevím, co bys ještě víc chtěl. Ale stejně jsi nejvíc podle mě hejtěný na CZSK syn, jako vysvětli mi to. Jakoby true. Ale já nevím, jako tady to už třeba jako vůbec neřeším. Na začátku 20 jsem to docela hrotil, já jsem koukal i na rozhovor s Hatrisem. Jste se o tom bavili. On říkal jako, že mě to jako štve, já to třeba jako upřímně teďkon absolutně vůbec. Jako mě to je úplně teďkon už jedno, protože tam je to hele složitý vysvětlit, ono... Nevím, no, mně to přijde, že to je spíš takový ta scéna, FIFA scéna dělaná Eme versus Johnny, jako, když to tak vezmu. Tak, to na to jsme dali taky narazili, na bot, to jsme taky dali. A to je jako, hele, to je prostě můj názor, jak to vidím, a já nevím, jako, hejtit někoho za to, že hraje průměrně 24 vítězství ve víkendovce, tak ať hejtěj, co možná, já tím mám dělat. Ono možná jako, že se ti tam ozve někdo, že dal gold 1, o čem se jako třeba loňský FIFA to bylo celkem jo, často, jo, nedařilo hele, se, jako... sám jsi to říkal, uznal jsi to, několikrát to říkal, ať už na svém streamu nebo i někde v rozhovoru, že prostě 20 je utrpení a přežíváš jí vyloženě. A sný, no. Stejně přijde post na Instagram se spartanskýma statistikama a místo, aby řešil někdo, že MMu o zápas kvůli penaltám ušla top 100 a řeší se to tam, že si uhrál gold 1. Jasně, a ale... nevím, ale jako říkám, já jsem to říkal i minule a řeknu to i tobě, jako mě nejvíc, jako možná dobře, v nějakých mezích bys pochopil to, že se těm lidem nelíbí, že je někdo placený a dává vlastně stejný výsledek jako ty, který za to nic nemá, hraje to pro srandu, ale uhraje stejný výsledek jako ten profik, který za to má nějaký peníze. To by si možná jako člověk nějakým způsobem pochopil, jo. Ale jako velký extrém je pro mě prostě to, že jdeš na turnaj se podívat jako fanoušek a místo, aby ti lidi fandili, protože mají rádi Spartu a prostě fandili, ať už sleduju Emeho, ať už Janou Bonyho, nebo já nevím, místo, aby ti fandili tý Spartě, tak víceméně čekají na to, kdy ty uděláš nějakou chybu, aby se ti tam vysmáli. Jako to mi přijde fakt a jako, ale dobře, tak vysměl se ti, ale jak oni to posunou, jo. To buď ti tam zmíněj to, co děláš, nebo to, co máš, anebo já nevím, asi víš, na co narážím. Klidně buď konkrétnější, jako... Jako promiň, jako... ale psa do chatu po tom, co dostaneš gól a posílá tam psa, jo, tak jako... Nízkové se koušou. Hele, no, jako takhle, já nevím, já to vnímám tak, že, nebo jako... To není o tom, hele, jako takhle, nebych hrál každý víkend gold 1, tak jako to přesně, i nebych hrál gold 2 každý víkend, tak to prostě není na tady ty věci za mě. Ale já nevím, hele, stačí, nebo když jsem to dřív sledoval, stačilo se kouknout, je to vlastně píšou chřka ta samá skupina lidí furt dokola, jo. Občas se na to někdo nabalil, občas se někdo přichytil. Ale víceméně, hele, to je furt to samý, furt ty samý argumenty. Co, to jako z tohohle si ani pak jako nic nemůžeš dělat. A co se týče toho soukromí, pejsci a podobně. Ale co ti to udělá, že nějaký tady šmudla o tobě napíše jako, nebo ti začne spamovat, když dostaneš gól jako psi do chatu, no. Jako, ale to víš, že ze začátku to bylo zarážející, hlavně když jsi viděl třeba co za lidi to tam píše. Protože ty lidi, jako když jsem ještě byl na Twitchi, tak jsem jako znal, nebo aktivně třeba dřív chodili na moje streamy, jo, ale říkám, prostě, já to vidím tak, že tady to je prostě něco, FIFA scéna je dělená, nebo prostě tady ta celá situace mi přijde jako Eme versus Johnny, protože ono se stačí kouknout na těch Twitch streamech a všichni, co posílají pastky, nebo tam píšou Facebook streamer, Omega Lul, Medway Gameplay, tak to jsou prostě skální fanoušci mého, jo, takže v tenhle moment si z toho nemůžeš nic dělat. Tam jediný, proč jsem to já ze začátku vlastně řešil, nebo jako mě třeba upřímně, jako teďkon, že mi to úplně jedno, i tady ta pointa, co teďkon řeknu,
Ale předtím jako nějak mě bylo jedno, jak si Ježíš Maria, jak si posílají pejsky a podobně, co ti to udělá, jako to člověk neřeší, ale mrzí tě to v ten moment, že to je vlastně, že to vlastně posílá skalní jádro fanoušků tvýho spoluhráče, jako v ten moment si řekneš jako halo. No, na to jsem se právě chtěl, jako ty si říkal, že vlastně Emma versus Johnny, tak dobrý jsem se chtěl, jestli to takhle vnímáš, jestli to není náhodou, že já jsem si to vycucal minulý týden z prstu. A za druhý, jestli třeba, když už to tak vnímáš, jestli to třeba jako ve finále nemrzí, jo. Protože pak, když se podíváš, tak vlastně většina těch lidí spolu nějakým způsobem, i když jako jsou to nějakým způsobem soupeři někdy, tak jako se nějakým způsobem respektují, fandí si, pak ve finále, když hraje potom klub, jakožto klub proti někomu, tak si ve finále přejou, fandí si navzájem. A pak tady máš prostě jako Spartu a tam, když to řeknu prostě jak to je, tak tam to vyloženě nefunguje. Tak jestli to třeba ty nějak vnímáš, nebo jestli ti to je fakt už tak jedno, že už ani to neřešíš, že to nemá už cenu. Tak takhle říkám, vnímal jsem to ze začátku, proto jsem to řešil, tak nějak jsem to bral jako samozřejmost, že se to řešit bude. A teďkon už je mi to jako úplně jedno, absolutně to neřeším. A říkám, jediný ten point, proč já jsem kdykoliv se k tomu chtěl vyjadřovat, nebo jsem se vyjadřoval, tak to bylo z toho důvodu, že jako, nevím, kdyby Eme byl ve Slávii, já ve Spartě a vznikalo tam tohle, tak se v životě nad tímhle ani nepozastavím a beru to naprosto. V momentě, kdy hrajem za jeden klub a prostě tohle děje, tak to byl vlastně celý ten point, proč já jsem se k tomu, proč jsem tenkrát dělal to video na to a podobně. Když to prostě někteří nedokážou, jako tady... Na to byl taky velký ohlas, jako mimochodem. Tady. Cím? Na to video byl taky velký ohlas. Jasně, no. Jo, říkám, to jako, hele, mně to je jedno, až si posílají pejsky, medíčky do chatu a tak podobně, jako, co mě to dělá, nic, mně to je úplně jedno, ale v momentě, kdy to vidí, že to, nebo když jsem to sledoval, že jsem koukal, že to píšou prostě dvouroční saby Emeho a podobně, jak jsem si říkal, jako, neříkej mi, že tohle s tím nejde nic, jako, že tohle je zapotřebí, jo, jako i z hlediska té druhé strany, jako já si nedokážu představit, že dám tomu příklad, můj dvouletej sáp, nebo na Facebooku tak on třeba roční, přijde někam, začne tam jako nadávat mýmu spoluhráči, dejme tomu příklad Bonimu, a mu pak neřeknu, hele, kámo, nezbláznil ses, jako takru, ať máš názor, jaký chceš, musíš, máš tady to zapotřebí, to je jedna věc, no, že to ty lidi jako vůbec mají zapotřebí, takže to byl celý ten point, proč tak nějak se to beefovalo, co mě štvalo, prostě v rámci toho, kdy my jsme spoluhráči, snažíme se pro Spartu dělat jako co nejlepší výsledky a v ten moment se tady jako navzájem, neříkám, že my hráči, ale prostě naše komunity schazujou, teď už je to samozřejmě takový mezi, že i naše komunita jako se nějakým způsobem jako když zase řeknu slovo brání, tak to bude použitý jenom tak, že jo, víš, co to je přesně ono, když ty lidi chtějí, tak si jako vždycky najdou, jo, to bylo teďko na e-sportu se mě komentátor zeptal, koho bych vyměnil jako z týmu, a jsem řekl, že asi golmana, to, že prostě jsem tam měl Poupa, je to levnej golman, takže asi momentálně bych teďko našetřil někoho jiného, protože dneska nebo v zápase jsem dostal z 11 střel 10 gólů, tak asi jeho, nikdo jiný mě v týmu nenapad, jako koho bych chtěl měnit. No a hned to bylo o tom, že jsem celou prohru svalil na golmana, jo. To je přesně takovej ten, jako až možná ten komplex, malinko bych řekl. Tak ale... jako vždycky se něco nejde, proto mě to zaráží, jo, protože ať už ohraješ cokoliv, ale... jako já si, jako podle mě mají za sebou na to, jak krátkou dobu jsi prostě v tom e-sportu, jako promiň, rok a půl, dva maximálně, podle mě furt strašně málo. Ale teď jako stejně ty úspěchy... to bude dva roky, no. No, tak jako, ale to dva jako... roky, druhý místo na Manchester, já nevím, jako, nevím, jako, tak jako prostě, já neví, jako my se známe díl. Musím jako, víš co, ty lidi si prostě tady ty, co nechtějí, tak si ty věci nedají do souvislosti. Jedna věc je, že já když jsem nastupoval na e-sport scénu, tak já jsem do té doby ani nehrál víkendovku a najednou jsem během toho, co mě oznámili ve Spartě, prostě do tří víkendovek dal Elite 1 a to jsem minulou FIFA 18 nedohrál snad ani jednu víkendovku, jako. A když už jsem jí hrál, tak jsem měl třeba 13-11 score.
najednou, jo, vem si, že ti oznámějí, ty prostě doteď nehrál víkendovky a najednou prostě během tří týdnů se dostaneš na verified jako úroveň, jo, to prostě, a v ten moment byl úplně nadšený. To víc si pak řekneš jako vážně, prostě, jo, nikdy jsem FIFU do FIFA 19 jako netryhardil na to, abych hrál každou víkendovku, abych byl na každém turnaji, občas jsem si šel do Releudu zahrát nějakou lanku, kde jsem ještě dřív hrával třeba se Stoke, jako City, prostě pro srandu. A najednou tě oznámějí ve Spartě, já jsem dal hned verified vlastně během pár víkendovek. Ještě ten rok jsem prostě byl na tom turnaji úspěšný, byl jsem druhý na MČSR, to všechno v prvním jako aktivním roce nový FIFA, jo. Takže já byl úplně nadšený. A najednou prostě asi prostě se prokázalo, že nemám zkušenost s více jakoby herníma stylama, ve FIFA 20 se mi tak nedařilo, na druhou stranu furt jsem jako byl verified, furt jsem tak nějak jako jsem tam se dostal do té top 16, už jsem nebyl top 8, byl jsem třeba top 30, top 32, ale furt jsem nebyl jako gold 2 hráč najednou, jo, takže já jsem třeba naopak, já jsem až nadmíru spokojený, kdyby mi někdo řekl předtím, než mě oznámili ve Spartě, co všechno za ty dva roky stihnu, tak řeknu, hele, jako by se absolutně, léčit, absolutně to jako beru, jako byl bych za to rád a jsem za to rád, jako jo, to je další věc, no, ale říkám, tady to není o tom, co hraju za výsledky nebo to, ale to je prostě o tom, jak jsme se tady před chvíličkou bavili, no, a jak se ptal jako vůbec začátku, co na to říkám, ale teď upřímně je mi to úplně jedno, absolutně to neřeším. Řešil jsem to, když se to rozjíždělo, řešil jsem to hlavně z toho důvodu, že mě to mrzelo, že to je prostě v rámci tady toho sporu Eme versus Johnny a my oblíkáme stejný dres. To bylo to, proč jsem se tak nějak jako, já jsem to bral jako samozřejmost, že se to bude řešit a že se to nějakým způsobem uklidní, protože prostě jsme spoluhráči. No, to je jedno, jak se to řešilo, takže jsem nad tím zlomil hůl a už no právě, to absolutně ignoruju a nevnímám. Podle mě se to třeba jako vůbec neřešilo, podle jediný, kdo to řešil, si byl ty. A jako jediný si podle mě s tím chtěl něco dělat, jako možná dobře, možná tomu Eme věnoval jeden stream. Jak se k tomu vyjádřil, na to už má asi každý svůj názor. Jako... No, asi tak bych to, ale už bych to znova nerozváděl, prostě myslím, že to určitě řešilo, ne, to už nějakou dobu. By bylo přelévání do ohně, to bych nerad. Hele, říkám, já jsem to řešit chtěl, měl jsem v tom zájem, opět prostě zopakuju, nedokážu si představit, že můj roční sub někde bude remcat na mýho spoluhráče. Co remcat, ale prostě tam to už jako, to není o remcání, tam fakt jako, když jsem to řešil v tu situaci, to bylo vyloženě, jak si říkal, řešení tvýho osobního soukromí a to už nemělo s nějakým jako racionálním názorem nic společného, to bylo prostě o tom jenom co nejvíc schodit tady tu osobu, víš co, takže v ten moment si nedokážu představit, že já bych proti tomu něco nedělal a říkám, hele, každej to má v hlavě nastavený jinak, každej si na to udělá svůj názor. Řešil jsem to, nevím, začátkem tohohle roku, koncem minulého roku a nezměnilo se to, tak jak se ptal, už jako absolutně to neřeším, nevnímám a upřímně už jako vše mi to asi úplně jedno, že, nebo takhle, mě nějak jako nikdy nevadilo, že někdo na mě něco píše, ale prostě mě celou dobu mě nejvíc vadila ta pointa toho, že to píšou fanoušci mýho spoluhráče, no, takže asi tak. Mhm. Tak já bych jako nerad to nějak rozváděl, jo, aby jsme zase nepřidali oheně. A tak ty se na co chceš. Ono jako zase jako nerad bych, aby jsme tady to řešili, zase jsme to nějak rozpitvali, znali tvůj názor, já k tomu řekl případně svůj názor. Zítra jsme to nevydali, ono to teda pravděpodobně zítra vyjde. A ve čtvrtek na UML na streamu přijdeš, zapneš to, budeme tam řešit tady to, jo, takže... Zase nerad bych to nějak rozpitval, jenom zajímal tvůj pohled na to po nějaký době, protože mně přijde, že ano, možná už se to neřeší tolik. Podle mě tomu dost pomohl to, že jste se s Hatesem prostě zbalil a šli jste na Facebook, prostě absolutně ostřížený od tady toho. Ano, ze začátku to bylo keci, myslím, že to, s tím jste i tak nějak do toho šli, že jste to nějak čekali. Ono jako nečekat to by bylo dost naivní, ale s postupem času mi přijde, že už je to lepší. Možná právě kvůli tomu, že ani ty, ani Hatez už jako se nějak na to Twitch nevyskytujete, jestliže jo, tak maximálně napíšete ahoj a tím to nějak hasne. Možná jako se podíváte na nějaký stream na pár minut, ale už to není, že byste na tom Twitchi trávili nějaký čas.
Možná se to nějakým způsobem už uklidnilo, těžko říct, protože tím, jak je to rozdělený, tak není moc příležitostí to řešit, jo, protože ono zase, když dá Eme host vyloženě tobě, tak jako další stream, co budete řešit, že jo, bo to se bude řešit, no, hele, ty jsi tam dal host Johnny, on tam řval jak Magor, jo, takže. No, hele, jako já si nemyslím, že se to uklidnilo upřímně, co se týče toho přechodu na Facebook, tak my jsme samozřejmě věděli, že jako, nebo takhle, to byla ta hlavní věc, proč jsme přemýšleli, zdali do toho jít, ale prostě to je taková příležitost, že no, fakt jako si myslím, že do toho nejít by bylo až jako, myslím, možná životní chyba, že jsme jako, nebo já osobně jsem nejvíc samozřejmě přemýšlel nad tím, jako ani ne tak jako takhle, nebo co já bych si tak řekl, jako racionálně přemýšlící člověk, že prostě v momentě, kdy ti někdo odejde z tvý oblíbený platformy, tak ho třeba přestaneš sledovat, jo, to jako já jsem s tím počítal, mrzelo mě to, proto jsem i tak nějak jako nakousával těm top fanouškům, co mě nejvíc podporovali, jsem prostě psal i osobně, hele, mám tady tu nabídku, jako jaký bude tvůj názor, když to přijmu, jo, 100%. Mě jsi napsal. Říkám top fanouškům, ale teda jo. Jo, takhle, aha. Ono asi 26 takže měsíců sub nestačí, jo, takže dobře. Já myslím jako tě top donátorům a takhle, že jsem psal jako, hele, prostě poslal jsi mi tady za, nevím, za poslední x měsíců tady ty částky, tak se tě chci zeptat jako, aby jako, jo, takže jsem i psal jako opravdu těm lidem, co ten stream nejvíc podporovali, co to, a každý mi odpověděl, hele, jasně, běž, prostě já koukám na tebe, mně je jedno, na jakým to bude v odkaze. No, takže v ten moment jsem si říkal, nebo počítal jsem s tím, že určitě někdo prostě na ten Facebook chodit nebude, což mě mrzelo. Na druhou stranu to je prostě taková nabídka, to je životní nabídka, jako to, co mi přišlo tady na Facebook, jo, takže jsem do toho šel a samozřejmě, někteří lidi přestali chodit, což respektuju, to, že přestanou chodit a začnou hned jako na to hejtit, to už je prostě mentalita jako některých těch lidí, jo, prostě absolutně tě milovali na Twitchi a ty jenom změníš platformu a najednou seš nejhorší člověk, to jo, na druhou stranu prostě nezazlívám jim to, ale začít kvůli tomu hejtit, jo, to, že tě přestane člověk sledovat, tak mrzí tě to, ale respektuješ to, jo, to je prostě logický. V momentě, kdy opravdu mu druhá platforma je absolutně nesympatická a tak, ale aby tě jako začal kvůli tomu hejtit, že dostal tady životní nabídku, když do té doby prostě tě absolutně miloval ten člověk, tak tam mi přijde takový jako trošičku, no nedokážu si představit, že já takhle přemýšlím, jo, no, ale to je prostě tak to je, no, takže co se týče tohohle, jak jsi říkal, že tomu, že se to uklidnilo, já si myslím, že se to neuklidnilo, jenom prostě teďkon se mi v té FIFA daří víc, já už nedělám tolik tu v uvozovkách show, jak hodně Ruda třeba tvrdí, že děláme show, tak spíš se teďkon víc koncentruju, protože u té 20ky mě to dělání show, nebo prostě mě ta 20ka nebavila a k té 21ce přistupuju prostě tak, se všema chybama se snažím udržet, aby mě ta hra bavila, takže proto už prostě se snažím co nejvíc neřešit prostě chyby hry a podobně. Teď musím říct, že poslední dva měsíce jsou po streamerský stránce to nejlepší, co zažívám, jo, takže ono na tom něco bude jet, ten full focus, full try hard, core, když máš malinko pak dospělejší komunitu, tak oni úplně nevyžadujou to, abys tam prostě rageoval nad každým odrazem, jo, ono není jako špatně zahlásit, že je medovej gameplay a tak podobně, to já třeba jako měnit nechci, mě tady ty hlášky hrozně baví, vím, že to baví moji komunitu, to, že potom si tě pak za to dobírá komunita číslo dvě, tak to mě už je úplně jedno, jo, pro mě je prostě důležitý, že to baví ty lidi. Další věc je ta, že ve FIFA 20 už jsem prostě jako byl kyselej na každou minimální chybu hry a už mě to hlavně prostě nebavilo a pak to bylo prostě znát, no, takže myslím si, že se to jako tím přechodem na Facebook, jak si právě ty říkal, si myslíš, že se to jako sklidnilo tím, že jsme odstřižený od toho naopak, jako, hele, já cokoliv řeknu na streamu, tak druhý den prostě jede na Twitchi. O, na druhou stranu říkám, je to jako tady to absolutně neřeším, je mi to úplně jedno a celá ta pointa jediný, co mě kdy mrzela, tak je toho, jak jsme se tady před chvíličkou bavili, že to je zřad prostě, hlavně zřad skalních fanoušků mýho spoluhráče, ale říkám, momentálně tady to téma už je pro mě absolutně pasé a absolutně to neřeším, no.
si říkal životní nabídka, to je kolik? Tak přesnou částku říct nemůžu, ale řeknu ti to. Hele, Twitch, nebo takhle. Jak vím, že ty jsi v rozhovoru s hejtry jsem říkal, že chápeš, že lidi hejtějí, že mám mergla a dávám Elite 3. Tak jenom k tomuhle z tomu jako řeknu, no by, ano, já bych s tímhle taky souhlasil v momentě, kdy opravdu já si vydělám ze Sparty na Mercedes, budu hrát Elite 3, tak s tímhle názorem taky souhlasím. Ale opravdu to tak není, ten Mercedes je koupený prostě z peněz od mých jako nejlepších fanoušků, od dalších spoluprací a rozhodně to tak není tak, že v momentě, kdy já bych dělal jenom e-sport, že bych si někdy koupil nějaký jako auto natož takovýhle, jo, takže to je přesně o čem jako mluvím, jo, lidi si nedokážou dát do souvislosti některých věcí a žijou občas jako úplně v názorech, který oni sami chtějí, aby to jako, víš, ty názory, který si sami vydedukujou, tak těm věřím a jiná pravda není, no, takže třeba jenom tady k tomu, abych se jako, jak si říkal, že to, tak to rozhodně není tak, že bych měl jako auto za e-sport, jo, to ani omylem. Takže... Ne, to zase nebylo jako, nebylo to myšlení nějak špatně a tam to šlo... Já vím, že to nemyslel špatně, jako já říkám, v momentě, kdy já bych prostě měl svůj příjem ze Sparty a byl by to můj 100% příjem, neměl bych nic jiného a za to bych si kupoval luxusní věci, tak chápu, že Elite 3 jako rank je něco, co se lidem nelíbí, to já naprosto respektuju. Další věc je ta, že prostě já do toho streamuju, dělám prostě reklamu Spartě, vystupuju v rozhovorech, vystupuju v televizi, byl jsem v živém přenosu na ČT24 a nejsem ve Spartě od výsledků, nebo takhle, já chci mít co nejlepší výsledky, chci dělat Spartě co nejlepší jméno i výsledkama, i prostě těma rozhovorama a takhle, ale můj primární úkol není přijít a vyhrát turnaj, no, to je prostě úkol, který chci hlavně já, ale když se to nestane, tak já mám prostě další úlohy v tom týmu, jo. Je to něco, jako když řeknu prostě obránce, nejseš tam oddávání gólu, seš tam taky od toho, abys rozehrál, abys nahrál, abys odbránil, jo, a podobně, nebo záloha, jo. Víš, jako když, jestli mě chápeš, tak prostě já v momentě, kdy nebudu dávat Elite 1, tak tím moje jako role, nebo pozice v týmu jako nekončí, naopak, jo, já si myslím, že možná jsem, nebo zatím za FIFA 20 určitě jsem byl přednější, ať už říkám v rozhovorech, nebo takhle, a rozhodně to není tak, že by se bralo 100 tisíce jako to, že se nějaký vyšší částky berou ve fotbalovém světě, ve Spartě, k tomu tak rozhodně není v e-sportu, e-sport je hrozně malinký klubíčko oproti jako reálnému fotbalu, jo, takže to je jenom jako k tomu, jak jste to řešili minule a co se týče toho Facebooku. Ale řeknu to takhle, já jsem v momentě, kdy jsem dostal nabídku na Facebook, tak jsem měl dva příjmy a to byla Sparta a Twitch. V ten moment, kdy já jsem spojil tady ty dvě věci, tak bych poplatil nájem, poplatil bych stravu, poplatil bych prostě běžný měsíční výdaje a jestli by mi něco zbylo navíc, upřímně si možná myslím, že už ani ne, jo, záleží jak moc, jako samozřejmě, jo, na tý, jako úrovni toho, jak máš vysoký nájem, kolik, jako projíš a podobně, ale prostě v momentě, kdy mě přicházela nabídka na Facebook, tak já jsem v momentě, kdy jsem bydlel sám, kdy jsem se absolutně živil sám, tak mi to prostě stačilo plus minus na to, abych se uživil, jo. Spojuju jak e-sport, tak Twitch, takže si asi dokážeš představit ty jako částky, jo, nemůžu říkat konkrétně, jenom prostě říkám tak, jak to je. V momentě, kdy přišla nabídka na Facebook, já bych byl schopnej se Facebookem uživit bez jakýhokoliv dalšího příjmu. A v ten moment víš, že to můžeš dělat streamy absolutně naplno a cokoliv k tomu už máš navíc, tak je prostě vždycky jenom do plusu, jo. A vzhledem k tomu, že prostě nechceš žít ze dne na den, tak hele, je to úplně jednoduchý. Prostě skládal jsem dvě brigády do jednoho platu, abych se tím živil a najednou přišel Facebook, kde jsem dostal opravdu nějakou platovou hranici, která už je
jako hodná reálnému full-time jobu. A víc k tomu ještě mám, jako ještě k tomu mám teďkon, že jo, ten e-sport, takže v tenhle moment asi člověk prostě nepřemýšlí, jestli do toho jít, protože z brigádnického podměru jsem se najednou dostal na full-time job a to je ten největší rozdíl. V momentě, kdybych měl Twitch na úrovni full-time jobu, tak si možná troufnu říct, že bych to třeba ani nepřijmul, i když by tam ty peníze byly větší, ale v momentě, kdy se prostě neživíš a dostaneš nabídku se tím živit, tak tam byl ten největší rozdíl a to hlavní, proč jsem to přijmul. No. To je jako asi nikdo nečekal jako nějakou konkrétní, myslím, že to řekl úplně dobře, myslím, že to i hodně lidem bude stačit, ale pro mě jako asi nejdůležitější, nebo i pro, mělo by to být asi pro některý lidi, kteří si tady to poslechnou, doufám, že jo, že se to dostane kromě k některým lidem. Co si řekl je, že ve Spartě nejseš hodnocený od výsledku, jakože tím, že nedáš Elite 1, tak vlastně tím nekončí ta práce v té Spartě, to si myslím, že si spousta lidí, plně valná většina těch, co píšou, nebo prostě co to sledují, si neuvědomuje, že to není jenom o výsledcích, že k tomu ještě něco navíc, ať už je to třeba to streamování, nebo i propagování Sparty jako takhle i mimo Twitch nebo Facebook i nějakých akcích a podobně. To si myslím, že třeba jako si spoustu lidí neuvědomuje, jo. A je to podle mě dobře, že jsi to řekl takhle, protože já teda doufám, že se jako někteří lidi jako otevřou oči a zjistí, jo, tak ono ty vole, ono to asi nebude jenom o tom, že nedá Elite 1 a tím jako asi to úplně nekončí, no, tak asi jako bychom to mohli přestat psát. Nevím, asi jsem tady v tom dost naivní, ale přijde mi, že by to mohl být takový ten důležitý argument, který by si mohli někteří jako vyložit, že tím, že dáš 25-5, takže jako to není důvod psát, že Johnny out nebo tak něco, jo. Jasně, no. Takže, hele, protože třeba přijde mi jako nic proti jiným, já třeba jako Castra sleduju pořád, Emeho taky, tam jako sice se psát moc nedá, ale sleduješ ho, ale přijde mi, že co se týče toho mediálního vystupování, tak máš prostě jako asi co se týče těch klubů, kteří už jsou nějakým způsobem aktivní, takže tam si myslím, že třeba jako hledat ti konkurenci v tom přímočarém vystupování jako nejde, jo. Proto jsem měl i třeba já nějakým způsobem, nevím jestli strach, ale spíš respekt tomu ti psát, jestli by si sem chtěl, jestli by si udělal ten čas, protože právě když už jsem viděl nějaký ty poměry, kde jsi byl, co jsi zažil, nebo jakou jsi měl zkušenost, tak mi přišlo, že tady to je oproti tomu jako vyložení nic, jo. No, takže, ale jako z tebe nedělá člověka, že jako si někde byl nebo to, takže hele, jsme na stejný úrovni a naopak jako ty tady to děláš moc dobře a máš potenciál, ale jako že já si myslím, že jako kor u mě, to mě možná trošičku mrzí, že ses mě bál jako pozvat. Jako takhle protože napsal bych ti, to je jasný, ale ne, neutržel jako bych se. Myslím si, že se nějakou dobu známe a že úplně nemyslím si o sobě, že bych byl nějaký arrogant nebo něco, že bych ti měl jako s tím poslat někam, jo, naopak. Já jsem ti jako, já sám psal, jestli máš o to zájem, že klidně do toho půjdu. No tam šlo spíš o to, že já jsem ti chtěl, jako mám taky jako, i proto jsem nečekal, že by to u některých vyšlo, ať už třeba o tom hostu, o kterém jsem ti říkal před natáčením, že tady jde o to, že u tady těch lidí mám strach, že tím, že vyšlo třeba jenom 5 dílů a bylo to ještě s takovýma těma hostama, kteří jsou oproti tady té úrovni jako na nižší, tak jestli jako by nebylo lepší tě oslovit nebo i jiný lidi oslovit, až těch dílů bude třeba 15, jo. Už jako ukázat, že nějaká práce je za mnou a není to jako, že bych si chtěl nahnat nějaký views a podobně. To vůbec ne, to jako kdybych chtěl, tak já se znám, jako bavím se s Guduem, bavím se s Cábou a podobný. Ty si myslím, že by mi udělali do začátku jako velkou reklamu, ale neudělal jsem to, protože dělám to tak, protože mě to baví. Chci to dělat a chtěl bych s tomu jednat i dál, jo. Takže to určitě není jako, že bych si chtěl zvát někoho, abych si na tom nahnal něco a pak za 14 dní přišel s něčím jiným, že tady to už mě nebaví, protože už jako nemám na kom si to nahnat, jo. To jako kdybych to tak kdybych to tak chtěl, tak si do prvního dílu nezvu Memezíka, jo, takže takže tak, no. Já jsem to myslel jako tak, že naopak já to cením, když někdo něco začíná, kor na FIFA scéně, prostě ta FIFA scéna potřebuje aktivní tváře a v momentě, kdy charakterově člověk se ti zamlouvá, tak mu hrozně fandím, takže
Takže to seš i třeba právě jako ty v tomhle případě, protože taky říkám, ať už si mě sledoval předtím víc nebo míň, tak jsem nikdy neviděl, že bys někde posílal pejsky na mě a takhle, takže co to ono si pak jako hrozně vážíš, když vidíš charakter toho člověka, že je úplně na jiný úrovni než některých skupin, takže proto jakmile vidím někoho, že opravdu v něm vidím nějaký potenciál, ten vnitřní, nejenom herní, protože herní potenciál tady má hodně kluků, tady ten vnitřní, tak potom tomu člověku fakt jako nesmírně přeju, protože to je pro mě víc než to, že člověk umí mačkat čudlíky, no. No, protože já si třeba jako tady to, když se takhle potom s tebou bavím, ať jsme se bavili předtím víc na TSku nebo tak, to si taky myslím, že trošku opadlo, což je škoda, jako kecat třeba při víkendovce a rozčilovat se na TSku a uklidňovat se navzájem, to jako bylo, jako, tak když se na to podívám z nohem zpátky, tak je mi to na druhou stranu líto, na druhou stranu si toho strašně vážím, protože já když si vzpomenu, že od sledování na YouTube, když jsem musel spamovat jednu zprávu 20krát, aby si z toho přečet, protože jako na tom YouTube třeba bylo 1000 lidí, tak jako byl úspěch, když jsem jako se dostal k tomu, že jsi přečet moji zprávu, odpověděl mi nějakou otázku, až po to, když jsem tě vlastně stopnul v boru na s Velvarama, když jsem ti na kalkulačce tě fotil při rozcvičce a já nevím co všechno, až po zklamání, že si nepřivez potítko. Teda co? Jo, tak, takže tak. A ale vlastně to všechno a vyabridoval to vlastně všechno tím, že jsme se pak denně bavili, denně jsme si psali, hráli manažera, což jako byl vysoký extrém, jo. Jako ráno vstát a mít od tebe, od někoho, na koho čumí, já nevím, 450 lidí v jednu chvíli a mít tam zprávu, jako dáme dneska večer manažera, to jako byl vysoký extrém a zároveň jako někdo, kdo mi strašně, ale fakt jako úplně až nechutně, a občas mi to až blbý, jo, ale kdo mi strašně pomohl na začátku těch streamů, a podobně, kdo mi dal takový rady a sledovat ho, jak on se sám vyšvihnul a pak jenom říkat, jo, toho znám, ty mi pomohl na začátku a oni na tebe koukají s otevřenou pusou. Jo, jako, je to... ale přesně o čem jsem tady před vteřinkou mluvil, že to je přesně o tom nějakým způsobem, ale já jsem prostě v tomhle, vidíš kolika klukům, já jsem prostě pomáhal se začátkem, ať už to byl Patino, Bendič, Hatris teďkon, že jo, Hatrise jsem prostě dostal na životní smlouvu, jo, jako fakt jako já v tomhle, já hrozně rád lidem pomáhám a občas pak si zpětně člověk řekne třeba to není vůbec, jako tobě jsem nepomohl tolik až jako klukům, jako některým, co jsem tady zmiňoval, ale to víš, jaký jsem ti pomáhal, prostě já jako jsem, já rád pomůžu. A to, že se potom už jako přesně tady jak říkáš, že jsi rád za to, že jsem ti pomohl a i když už je to třeba nějaká doba, tak prostě už jenom i třeba z tohohle principu by tě nenapadlo někde jako do mě valit, víš co? No to vůbec prostě ne, mám právě naopak. Někteří ostatní nemají, no, takže... Ono, možná jako někdo řekne, jo, tak mu pomohl, dám mu 2-3 hosty, no, za první jsi mě hostoval asi rok a půl a no, to míň, asi rok, protože pak si přišel na ten Ale Facebook. Naše video na YouTube má skoro 100k, co tak vím, nebo 70 tisíc. To je extrém, no. Ale ono hlavně jde o to, ne, ono jako dobrý, tak hostovat, dobrý, tak jako občas si za to někdo něco řekne, znám lidi, kteří jako po mně něco chtějí, ale chtějí potom něco za to na oplátku, nebo já po nich něco chci, ať už je to jenom debilní sdílení na Instagramu, co za den zmizí, tak jako už je to hnedka něco za něco, na tom nejvíc asi si vážím toho, že ty jsi to dělal, protože si ty chtěl a nic jako si za to potom nechtěl, jako že bys mi za 14 dní napsal, jako hele, tamhle před 14 dní jsem ti dal hosta se 150 lidma, tak teď po tobě chci, já nevím, nevím, jako pust mi zápas na turnaji nebo něco, jo. Ne, pošli mi 5 kilo. Jo, pošli mi 5 kilo, jo, nebo no, to je asi lepší příklad, než jako pustím zápas na turnaj, protože to, ono to občas i tak jako vypadalo, no, podle toho, jak ty zápasy končily. Jako... O, to je další jako... věc, no, jak se rozběhly ty sásky, ty kráso, to je za... Každý zápas, kde se dá na mě vsadit, tak v ten den já ani nemůžu vlíct na sítě, to je až nechutný. A nejhorší je ti to třeba píšou lidi, se kterýma se zbavil 5 let zpátky, pak se ti neozvou. Najednou po tobě chtějí prostě tyhle takovýhle nechuťárny, no, takže to je další. Jako, že si na tebe vsadějí, nebo teď asi nechápu, jasně, spíš, no, jo, ale takhle. Já si myslím, že to zná každý jako sportovec, že nebo... nebo každý jako člověk, kde se dá sázet na jeho výkony, takže
Bo já nevím, prostě to, já, mě to až jako překvapilo, jak, jaká je doba, že lidi vůbec jako tímhle s tím přemýšlej, no. Jako to by někdo třeba, psal, počkej, já si teďka, snažím se představit, to by někdo na Facebooku, na Instagramu, to je jedno, napsal, ale vsadil jsem proti tobě, dneska to musíš pustit, nebo? Jestli se nedomluvíme. Někdo mi jako asi nepsal vyloženě jako, hele, vsadil jsem pusto, to, tak jako co, jako to, ale jako říkám, jo, to, že ti to pošle nějaký random týpek, dobrý, tak ti to pošle, co ty s tím, ale že ti to pošle jako v úvozovkách bývalej kamarád, jako najednou takhle, ty asi řekneš, hele, tyho tři roky se ti týpek neozve a najednou po tobě chce takovýhle nechuťárny, jak říkám, aha, no, taky pěkný. Já jsem myslel, že někdo jako vsadil, tak chtěl bys to pustit, ale jakože bys třeba jako s nějakým účastníkem, jakože chtěl bys, no ty vole, no nebudeme jmenovat radši, nebo řekneš jméno, jako... Ne, to já ani jsem nechtěl říct nějaký účastník nebo takhle, ale spíš jako lidi chtějí prostě, abys vole prohrál nebo něco takovýho vole. Ale jako do tohohle bych v životě nešel, já nevím, já prostě jsem asi až moc čestný člověk, mě je, já nevím, jako mě je blbý pomalu jako zabít tady mouchu, jo, když to řeknu, takže v životě bych si do tohohle nepustil a říkám, no, asi jsem možná no, až moc hodný člověk, blbý, tak nemyslím jo, vůbec jako... Ale jak pavou, tak to je hnedka chcípni smrde. Jako nemyslím v tady těch, v tady tom třeba sázkařství nebo takhle to jako ani omylem by nenapadlo. Spíš to myslím tak právě, že jako hodně lidem jsem pomohl a pak bych čekal od nich naopak nějakou podporu v momentě, kdy se ti nedaří a ne, že naopak tě ještě jako víc chodí, no, což právě se stalo s některýma určitýma jménama, ty asi víš, takže... Já vím, takže... no, ale taky dlouho jsem nevěděl, až potom, když jsem se na to musel že někoho zeptat, tak mi to potvrdil a... Já jsem jenom zvednul obočí a nevěřil jsem, že to jasně, jako myslí no. Vážně, jo. To jsme byli dva. No. Jo, takže v tomhle říkám, jak se právě, ale jakmile se prostě s někým se bavím, přijde mi ten člověk fajn, tak já nevím, nemám problém ho denně hostovat, prostě pomáhat mu. Já hrozně lidem přeju úspěch a ne nadarmo asi se, jako říká to přísloví přej a bude ti jako přáno. No zatím protože... přeješ, ale moc lidí ti to nepřeje. Jako dobrý, ale tak co já z toho, nebo v čem mě vadí, že mě to jako hodně lidí nepřeje, nebo... Neříkáš přeje, bude ti přáno, tak ty přeješ, to jako o tom no, jasně, se můžem, ale... přeje a bude ti dáno, já jsem to asi blbě formuloval, nebo určitě, že jo, takhle to je, ne, přeje a bude ti... Já nevím, jak to přesně je, ale... No já znám přeje a bude ti přáno, ale... No, nebo asi jo, ale... Dobře, v mém případě dejme tomu, že asi platí to přeje a bude ti dáno, takže... Když to se říká dej, bude ti dáno, že jo, ale prostě dobrý, v mým případě udělejme no, počkej, dej a bude ti dáno se říká v jiným věku, v jiným odvětví, jo, to zase jako... Nemá rád vyskáky nadržené. Ne, ale tak známe to, že jo. Ne, každý to jako, zná, každý si tím prošel. Ale to víš, že jako člověk, když je až moc hodný, někdy tak narazí, což i já jsem samozřejmě narazil, ale na druhou stranu, říkám, zažívám prostě jako co se týče kariérní stránky, tak v životě bych nečekal, že se můžu dostat na takovouhle úroveň a jsem na to nesmírně jako pyšnej a hrdej a vím, že za to prostě děkuju, ať už i třeba tobě, protože furt tě beru jako člena naší komunity, když na tom Facebooku nejsi tak, jak zbýval na Twitchi. Prostě vím, že jsem prostě nesmírně vděčný těm lidem, kteří za mnou stojí, protože třeba v té FIFA 20 už jsem nase kolikrát jako říkal, jestli prostě tohle za to člověku stojí, protože opravdu FIFA je psychicky náročná hra a když si pak člověk připustí ten tlak, jak jsme se o tom bavili, jak jsem to prostě ze začátku dost řešil, říkal to i hejtrys. Takže já jsem rád, že jako tady to už jde absolutně mimo mě, tady nějaký Twitch chaty, pejskové, to už mě jako absolutně nezajímá, jedu si svoje a opravdu jsem nesmírně jako, když to tak řeknu, pyšnej a hrdej na naší komunitu, jako kam až jsme se dostali, protože když by mi tohle někde někdo řekl, tím než jsem vcházel do Sparty, co se třeba i povede, kam se kariérně dostanu, tak bych s tomu ani omylem nevěřil, no, takže jako fakt musím říct, že ale když bude držet zdraví a to, tak fakt jako nesmírně. Což v dnešní době je důležitý hodně.
vlny. No, já jsem byl třeba i v lednu na operaci taky. To bylo možná i důvod, proč třeba jsem se v té FIF rozhodně to ti nebudu obhajovat, ale řešil jsem prostě, měl jsem obrovskou cystu v krku. Řešil jsem, bylo moje nejhorší období prostě po psychické stránce, kdy se mi nedařilo ve FIFě. A já chodil, kámo, k doktorovi, jestli nemám jako rakovinu, že? Protože mě vyrostl na krku jako v úvozovkách jako na jako nějaký takovýhle objekt. Teď si to hodíš do Google, víš, co to je. Teď já jsem prostě 3 měsíce lítal po doktorech, nikdo mi neřekl, co to je. Všichni, že to je prostě nějaký útvar, že jo. No a co si jako... Takže prostě v lednu jsem pak šel na operaci, odstranili mi to a to bylo fakt hrozný, takže opravdu toho zdraví si člověk musí nesmírně vážit a to, co už má potom navíc, tak toho už, ale k tomu se vždycky nějak dostaneš, ale zdraví prostě občas neovlivníš, no, takže to jsem zase naopak si prostě tady to užívám a prostě, hele, i těm mým největším hejtrům bych v životě nepřál něco špatného, co se týče jako nějakého zdraví nebo takhle z toho. Ještě kdyby se jako to snížilo na takovouhle úroveň, tak by to bylo zase jednou fakt jako extrém a hodně lidí by ti přál, aby si s tím streamováním skončil, pak když bys to myslel vážně, opravdu přál těm lidem něco špatného, jo, takže ono i z lidského hlediska to fakt jako nejde. Zase jako na jednu stranu neznáme někoho, kdo by to myslel vážně. Jako kam vlezou, tam se snaží mě jako pošpinit a podobně. A říkám, ani těm bych jako nikdy v životě nic jako špatného nepřál, prostě jsou takhle v hlavě nastavený a já jsem jenom rád, že prostě nejsem jako jeden z nich, že se mi hlavně podařilo, myslím si, se obklopit lidma, který jako jsou fajn a vlastně i díky nim jsem tam, kde jsem, a což je hlavně prostě naše komunita, že jo, takže v tomhle, s tom, jako fakt říkám, poslední měsíce, je to i samozřejmě tím, že prostě k té hře přistupuju, že se snažím nevnímat chyby, což je občas jako těžký. A pak jako poslední 2 měsíce totálně jako super pozitivní vibe v naší FIFA komunitě a nesmírně si to užívám, no. No ale zase prostě i člověk má období, prostě, že jo, mě se rozjížděl Facebook v zimě a do toho jsem řešil prostě, jestli nemám nějaký nádor nebo něco. Takže prostě, hele, furt to zdraví, ať se ti může pak dařit, ať už v práci nebo v něčem, jakkoliv, tak prostě zdraví je vždycky to nejdůležitější a měli bychom si toho fakt vážit, no. No to rozhodně, zvlášť teďka, no jako předtím se to řešilo, mě pak, že by si za to mohl nějakým způsobem sám, nebo jenom nějaká nešťastná náhoda, ale teďka v té době je to opravdu složitý, protože kolikrát to ani jako neovlivníš. Což je třeba i můj případ, jo, kdy já jsem vlastně pomalu, co jsme nechodili do školy, jsem nevytáhl platy z baráku a stejně mám příznaky a vypadá to, že jsem pozitivní, jo, takže opravdu je to těžký a mě to neovlivní, to je na to vlastně to nejhorší, že to neovlivníš, že opravdu stačí málo, no. Tak držím palce, ale ty to zvládneš, jo. Jo, ale jsou to jenom lehký příznaky, jo, jenom kašel, rýmu a ale třeba to ani nemusí být. Jo, říkám, ale jak asi to řekl Schmitzer v tom, v Tiki Taka, minulý rok bychom řekli, že má frér chřipku, jo, dneska se tomu říká covid, takže asi tak. No jasně, no. Ale já bych asi přešel k otázkám, co to je od lidí, protože to si myslím, že taky asi se na delší dobu rozpovídá. Což je třeba první otázka od Dubyho, který se ptá, jak se dostal k fotbalu vůbec, jakože celkově. A k fotbalu, hele, úplně jednoduše na základce na školním hřišti, když jsme tenkrát šli v první třídě s mamkou, tak tam byl zrovna trénink. Počkej, zase jako takhle od začátku úplně, když papuji kopnul balonu, to nemusí bejt. Zase potřebujeme to dneska ještě dotočit. Ne, tak já řeknu jenom tohle, prostě jo. na základce zrovna, když jsme tam šli s mamkou, tak tam byl nějaký náborový trénink, zrovna jsme šli kolem, tak jsem si to zkusil a takhle jsem se dostal k fotbalu, no, začal jsem hrát fotbal, nějak mi to šlo, byl jsem kapitán tady týmu FC King, který už ani nevím, jako jestli existuje. Potom si mě v opravdu brzkém věku tady vybrala Slávě, tak tam jsem pak přestoupil, a nevím, asi v 8 letech, takže jsem byl neskutečně nadšený, že můžu hrát za ligový tým, že jo. A taky jsi od té doby velký slavista, že jo?
Jo, i když jsem do té doby byl Spartan, tak prostě v 8 letech tady to absolutně neřešíš. Pak jsem asi ve 12 nebo v kolika odešel, jo, takže... Ne, 4 roky ve Slavii, ale to už jsi velký slavista, jo. V tom případě fakt nechápu, jak můžeš hrát za Spartu. 4 roky si hrál za Slavii a budeš to říkat, jak jsi Spartan, jo. Hamba, Johnny, jsi hamba člověk. Jo, a ještě brečím u FIFA, no. No, ale to je neskutečný, ty jo. A co mi založíš Instagram, ty vole, Johnny. Ale pozor, to vede Kája jako, to jako... Ale to je jedno, ty to propaguješ, to už je jedno, to nikoho nezajímá. Jakoby true, no, takže pak jsem to, ale já říkám, když jsem odcházel ze Slávy, jak jsem byl uražený, protože byla malinko tlačenka v brankářském postu a byl jsem ve 12, že jo, nebo kolik 12, maximálně 13 mi mohlo být, tak jsem byl hrozně jako uražený, že prostě jsem věděl, že jako asi bych mohl chytat i já, ale prostě jsem nechytal z nějakého důvodu. Takže jsem pak odešel do Meteoru, no a tam jsem si vykloubil hned první sezónu koleno a od té doby prostě ten fotbal už jsem nikdy nehrál tak dobře, jak předtím. Opravdu předtím jsem měli reprezentační výběry, ale zase to, že jsi dobrý ve 13 letech, neznamená, že bys byl dobrý potom nebo jako teďko, jo, takže tohle asi fotbalu prostě na základce byl náborový trénink, jak jsem začal hrát. Vyhlídli si mě potom ze Slávie, tak jsem tam pár sezon jako byl, pak jsem jako přestoupil do Meteoru, tam přišly zranění, který jako bohužel dost se jich jako kupilo, docela vážný, hlavně ty vykloubený kolena. No a potom vlastně už nějak hnedkom od té doby, co jsem ze Slávie odešel, jsem se narodil v Mladý Boleslavi, tak jsem tak nějak jako začal chodit zase na Spartu, na Boleslav, a v momentě, kdy jsem začal vystupovat na netu, jak jsem se snažil jako vystupovat neutrálně, abych prostě neodradil jednotlivý jako tábory fanoušků, ale už jsem prostě posledních 5-6 sezon chodil na Letnou jako především, no, takže no, asi tak, no. Mhm. No, já přemýšlím, jestli tam je něco, co by jako stálo ještě za to nějak rozvíjet, ale myslím si, že to asi bylo řečeno úplně jasně. Maximálně, jestli máš ještě furt nějaký vztah, vzhledem k tomu, že jsi hrál ve 4 roky ve Slavii, tak jestli tam máš ještě nějaký vztah, nebo to bylo opravdu v tom malém jako věku, když to ještě ani pořádně nějaký měl. Já jsem byl fakt jako malej, ale na druhou stranu já nejsem typ člověka, co by jako... někde někoho špinil, ať se stane, co se stane, nebo vůbec, jako já jsem jako rád, že jsem si mohl projít tou, jako myslím si, že úroveň té mládeže je prostě i tam jako na vysoký úrovni, takže rozhodně to není tak, že bych tady, já nevím, jako nadával slávistům, nebo to vůbec, jako prostě jsem na druhé straně a jako rivaly naprosto respektuju a mám to tak ve všem. Jako ať už ve fotbale, tak i prostě třeba na té e-sport úrovni, a v momentě, kdy si prostě někdo neotvírá pusu na mě, když jsme spolu neměli nějaký jako osobní konflikt, tak i v ten moment já prostě toho respekta toho člověka naprosto respektuju, takže tady to platí i jako se týče té jako klubové scény, a už jenom k tomu vlastně směřuje to, že prostě hromada mých fanoušků prostě fandí Slávy, Plzni a podobně, a já to prostě naprosto respektuju, takže jako nejsem ten typ Spartana, který by říkal, hele jo, když to řeknu, co se používá za hlášky, Plzeň, Plíseň, Slávě, tohle, to vůbec, jako respektuju ty rivaly, a bez rivalů by to jako nešlo. Tak to nepatří to k tomu, a taky si jako třeba, když hraje Sparta Slavie, taky si třeba jako fandíš spíš dobrýmu fotbalu, nebo jestli jsi nakloněný spíš na nějakou stranu, jsem to myslel. A no, tak to určitě jako Sparta zase to jako to říkám. To, jasně, to musíš říct teď, jo, ale třeba kdyby se ti někdo ptal před 3 rokama, před 4. Říkám, já jsem se snažil vystupovat neutrálně a jako já jsem vždycky říkal, že chodím jako na Spartu. No neutrálně moc ti to nešlo. Myslím? Neutrálně, ale moc ti to nešlo. No, nebo spíš jako nikdy jsem neříkal, hele, ty fandíš jako Slávy, ty sem nechoď, nebo ty fandíš Plzni, ty sem nechoď, jako jo, vůbec. Tak, jako. Jsou lidi, takže, co to nezvládnou, a pak jsou lidi, co na tomhle nadhlednou. V tomhle jako říkám prostě, ať si každý fandí komu chce, a kor na té e-sport úrovni si myslím, že ta rivalita ještě není taková, jo, takže naopak třeba kluci tekon, co hrajou za Slávy e-sport, jsou jedni z těch jako za mě v mých očích
lepší a sympatičtější kluci než v jejich týmech, kde ta rivalita třeba není vůbec, jo, takže asi tak. To šlo si tak, jak by to mělo vypadat, no, oni jsou spoluhráči. No, jdeme dál, další otázka, teď bude asi hodně z názoru jako takový na ty jednotlivý hráče, tato se tady ptají docela dost, tak třeba Maty Kaninský, snad to vyslovuju dobře, názor na Bořka Dočkala. Bořek Dočkal jako ohromná persona, co taky jako slyším z útrop kabin a podobně stadionu, tak ohromnej přínos do kabiny. Co se týče herního projevu, tak skvěle tvoří. Stačí se kouknout na zápas se Celticem, tam prostě jak nádherný center na krejdu. Prostě občas ta nahrávka, kterou vymyslí on, neumí nikdo jiný. Takže jako jo, samozřejmě ne každý zápas je takhle geniální z jeho strany. Je možná na něm občas cítit, že nějaký to zranění už si taky prošel, což prostě já naprosto chápu, protože v momentě, kdy už máš nějaký vážnější zranění, tak vždycky se do té top formy vrací hůř. Na druhou stranu furt si myslím ohromný přínos pro tým, jak charakterně, tak herně, takže jako rozhodně jsem rád, že se vrátil. Což je vlastně pravda, ty můžeš i říct něco, nebo můžeš, nemusíš, nebo spíš nesmíš, můžeš říct něco vlastně, něco víc, protože asi s hodně Spartanama budeš v kontaktu, takže víš i něco, co neví jako, ani někteří experti v televizi. Jako jo, ale zase, hele, teď to je to dost utlumený tím, že v momentě, kdy nebyl covid, tak se Spartě nedařilo. Když se Spartě začalo dařit, tak přišel covid, takže vlastně toho kontaktu s tou kabinou jsem zatím tolik neměl. Spíš je to tak, že přes sítě, nebo takhle na těch právě virtuální derby, nebo nějaký natáčení, nějaký focení, že se takhle potkám jako třeba s jedním, dvouma hráčema, to jako určitě nějaký kontakt tam probíhá, ale zatím to úplně nebylo asi na takový úrovni, co bych si přál, vzhledem k tomu, že se začátku nedařilo herně a prostě jakmile se nedaří fotbalově, tak nějaký tady ty aktivity okolo jdou stranou, no a teď zase skrz covid se prostě k hráčům nemůže, no, takže v úvozovkách je tady to jako naprd, ale samozřejmě nějaký to info malinký, aspoň navíc tam máš, no. Protože třeba jako to mě docela zajímá, to bych se zastavil, když ty vlastně jsi také v kontaktu s něm, byl jsi. Ono se sice Spartě nedařilo, ale tak jako nějaký kontakt tam byl. Byl třeba jako někdo, s kým se spotkal, ale jako vyloženě nemusel to, co děláš, nebo byl nějak jako arogantní, já nevím, jak bych to řekl, asi jako spíš si byl arogantní vůči tobě, nebo vyloženě se nechtěl bavit a mrzelo tě to potom, nebo... Že jako odsuzoval e-sport nebo takhle asi, no, že? Třeba. A ne, setkal jsem se s tím, tam všichni, když jsem třeba kluky potkal, že zrovna šli na trénink, všichni mávali, jako naopak vědí o nás, myslím si, že jako většina hráčů i jako dost mě sleduje na Instagramu, Libor Kozák, že Hloža, Krejda, tam to jsou ještě kluci, se kterýma jsem jako už měl tu možnost se reálně bavit, takže jako, hele, nepotkal jsem se s někým, že by mi někdo ani jako nepodal jako ruku nebo něco to vůbec. Spíš naopak, prostě ty mladší generace řeknou, hele Johnny, co, jak se teďkon daří. Spíš jako mají větší zájem ty mladší hráči o to, protože sami hrajou. A co tak většinou jako ty zahraniční hráči, tak i vzhledem k tomu, že nemají úplně většina, nebo někteří z nich dokonalou češtinu, tak tam je to potom si prostě říct ahoj, jako, ale říkám, prostě s mladšíma hráčema v kabině jako se i pokecáš o tom, jak se daří a podobně, jo, takže... Že... Ale ty starší si to třeba náhodou, třeba právě jako Bořek Dočkal si myslím, že asi nebude úplně nějak jako herně nadšenej z toho, nebo... Jasně, no. Jo, hele, zase no, to je prostě... Ale je to i generačně, že jo, daný, prostě ty mladší kluci o tom vidí mnohem víc a to, no, ale že by jako někdo, nebo že bych z někoho cítil, že řekne, hele, ty jsi nerd, jako to naopak vůbec, všichni sympatiáci a jako fakt super kluci. Jo, tak mě teďka napadla taková ta otázka, jestli náhodou tam se nenašel někdo, jestli, že by se s tomu nechtěl bavit, nebo byl právě arrogantní vůči tomu, nebo... Ale to se mi nestalo a myslím si, že ty kluci jsou jako na takový úrovni, že prostě, co tak i vnímám, jako že třeba kluky jako z PR, že jako dost mezi sebe berou, jo, že opravdu charakterně si myslím, že tam jsou všichni úplně jako fajn. Mhm. No, pokračujeme v sérii názoru, protože Kuba Velechovský se ptá na názor na LK37, což předpokládám, že asi Ladislav Krejčí mladší. Yes. Jo, dobrý.
Láďa Krejčí, super, super kluk, srandista, už jsem taky měl tu možnost se s ním jako pobavit trošičku víc, takže jako Krejda, jeden z těch top jako kluků, se kterým se tam v uvozovkách dá říct jako bavím, nebo jako jsme v kontaktu, ať už na sítích, nebo když se vidíme, takže hele, super kluk do kabiny, na to, jak je mladý, tak hodně na hřišti podle mě dělá, co se týče herní mentality, protože je takovej ten hecíř, vlastně on je o rok mladší, tuším jak já, a prostě je to vidět, jak to burcuje a prostě je to hrozně po charakterní stránce důležitý člověk do kabiny, si myslím. Už vidíš, že prostě když se koukneš na videa, buď v týmu, tak on prostě tam dělá to šalalalala a podobně, že jo, takže jede jako, myslím si, že za pár let to bude ohromnej jako lídr kabiny. Už teď jako si myslím, že tam dělá hodně, říkám, srandista pro každou srandu. A co se týče herně, tak jako parádní jako štít SDZ-ko s tím, že souboje vyhraje, zahraje i na stoperu. A hele, jako když přicházel a někdo mi řekl, že bude předvádět takovýhle výkony, tak bych jako tomu možná až nevěřil. Takže jako s LKáčkem mladším, jako klobouk dolů. Tam jako, no... Nemám co, protože já moc jako to moc až takhle do detailu třeba spartianský videa vůbec nesleduju, takže tam je to opravdu vyložené na tvůj názor, jsou to hlavně otázky na tebe, takže děkujem a jdeme dál. Otázka trošku tematická vzhledem ke včerejšímu stories od tebe a od Michsaka, což je hnedka narážení od Antonína. Názor na Michala Saka, nebo na Michsaka, nevím jak to chceš. Napsal Michala Saka. Michsaka asi spíš. Myslím Michala Sáčka? Můžeš oba, hele. Ale Michsako... Michsako tady stejně taky, takže bychom se k tomu dostali, jo. Hele, v pohodě týpek, zase říkám, prostě v momentě, kdy se někdo nesveze na tý Twitch hate vlně a nehoní si nad tím v úzovkách tu oblíbenost, že zrovna na Twitchi do mě rejpe, že... používám medový hlášky u Fifi a podobně. Tak ho nesmírně cením, s Michsakem taky, už jsme dělali spolu nějaký věci, teda co? Jo, takže tak, takže nejenom hejtry s minulý týden. Ale Míša v pohodě kluk, jako na pokec, všechno. Kam, jako respektuju. Vždycky prostě v momentě, kdy nevidím, že ten člověk do mě jako se nějak naváží, kdy po tom, co nemá žádný osobní důvod, tak v ten moment toho člověka jako nesmírně respektuju a s Michsakem říkám, zrovna včera jsme byli i probírat nějaký věci, takže v pohodě klučina. Co se týče Michala Sáčka, fotbalisty, tak Univerzál prostě zahraje výborně beka, zahraje výborně střed, takže Sáček určitě jako jeden z hráčů, který si myslím, že velmi klíčový pro Spartu, protože zalepí jak mezeru v záloze, tak v obraně. A na to, jak on vlastně postavou není nějak výrazný, tak je velmi důrazný. A toho beka hraje fakt super, i na tom středu zálohy předvádí výborný výkony, takže Sak jako taky mladý hráč a doufám, že formu bude posouvat jenom dál a dál. A je třeba Michal Sáček jako někdo, s kým se třeba i bavíš o FIFA, protože ten taky mi jako nepřijde nějaké to nejstarší. Jo, on je o rok starší jak já, ale abych se přiznal s Michalem Sáčkem zrovna ne, ani nevím, jestli mě sleduje, jo, takhle, nebo že jsme si někdy psali. S Michalem Sáčkem zrovna asi ne, jako abych se přiznal, ale tak to nemění nic na tom, že... Jo, tak je to... jenom jako, je právě s Krejčím jako jo, jo, s Hroučkem taky a Michal Sáček myslím, že patří taky do toho. Jasně, ale musím říct, že ne, že jako nějak nevidím v něm interesanci tý Fifě nebo tak Lens, nevím jak to přesně má, ale třeba Drchal, Karabec, Hloža, Krejda, ty všichni jako se zajímají, Libor Kozák dokonce, takže... No ještě aby ne, když tam dostal inform kartičku. Ale nějak se Sáčkem v nějakým větším kontaktu nejsem, nebo že bych viděl, že by sledoval Fifu, to nevím. Jinak já jsem si to já mám přepsaný u sebe, protože já vybírám takový ty otázky, které jako stojí za něco, protože většinou se tady ty otázky stejně opakujou. Jako nevím, jestli jsem to zdrmolil já, nebo jestli to byla prostě chyba nějaká autokorekce, protože mám tady napsaný názor na Michala Saka. Takže
Nevím, no, tak to asi může být mix jako, nebo no právě, proto jsem se zeptal takhle blbě. Ale odpověděli jsme na oba, stejně ten sako tady mám taky napsaný, akorát by prostě přišel až k těm dalším, protože na hodně lidí se ptá právě na tady ty názory na jiný youtubery, protože třeba mix jako je dost taky docela dost probíraný, tam je to, každý tam to není v tom, že by nadával, tam jako u ní ty nadávky jsou spíš jako, když už tak většinou stojí za to, že dal za tu hru 2500, tak aby fungovala. Takže, jasný. Takže tak, ale u Mixaka se hodně probírá to, že to je hodně o penězích, no, a že to tak podle toho vypadá, ale tak to je názor těch lidí. Ale řeknu to takhle, když si chceš na někom něco najít, tak si na každém něco najdeš, tak nikdo není bezchybný, každý to děláme nějak jinak. A zase to, jo, to je přesně o té mentalitě, hele, i kdyby si třeba nemyslím nějak extra, jo, ale i kdybych si to myslel, tak prostě v ten moment, no tak ať si to člověk myslí, ale že bys měl někam psát hejty, vím, prostě jo, asi tak mentálně tady to nikdy nepochopím, je no. Něco jiného, když jáš na jeho svůj názor normálně, nějakou normální cestou, která se jasně, jako, no. nemůžeš ani se nad tím naštvat, prostě Fred ti napsal svůj názor, dobře, jasně. Zase je dobrý, že si jako někdo to takhle vidí, dobrý, tak ať si to myslí, ale když to napíše pod nějakým nikem, napíše to hnusně, prostě cestou, no, která se nedá řešit nikdy. Většina bohužel tady těch hejtů je jenom o tom, že tě chtějí jako schodit, už pošpinit a podobně, no. Myslíš si, jak tě to strašně vytočí, ale myslím si, že v tvým případě já nevím, co by se muselo stát, aby ses jako se vytočil nad tím. Ale jako říkám, ze začátku mě to mrzelo, ten point jsme už tady probírali a jako i hejtrys to říkal, že mě to jako docela, že fakt jsme to řešili dost. Ale tady to totálně pominulo a je mi to úplně jedno, ale třeba jako ten tlak, jako který to na mě, když jsem to vnímal, dělalo, tak ten byl obrovský, to si jako možná někdo až nedokáže představit. V momentě, kdy vyhrajete třeba, tenkrát to byl zápas s tou Plzní, a já jsem prohrál s Drmim, který vlastně ve FIFA 20 nakonec byl druhý na MČSR, prohrál jsem asi 4-5-1, tak jsem prohrál prostě zápas 4-5-1 s Drmim, který je výborný hráč. A Lejčet jako tam jel tady ty věci, že jo, víš, jakože ten tlak i po té psychické stránce je jakože si málo kdo dokáže představit, jo, to je další věc a prostě přesně z toho tam potom vznikaly některé ty moje rage až moc, že v momentě, kdy mě někdo přišel hejtit na stream, já jsem do toho blbě prohrál, do toho jsem měl mít za 14 dní operaci, tak tam potom prostě třeba na co jsem nebyl pyšnej, tak jsem jednou zařval na jako takhle. Takej týpek mi tam prostě napsal, že jsem nadávky mi psal zprostý a já jsem prostě v rage na něj zařval jako, že jako ať vole něco ve stylu, ať mi to jako řekne jako do očí radši a podobně, víš co, prostě totální rage. Tak jo, taky na to nejsem pyšnej, ale prostě v tom tlaku, kámo, jako někdy zase, no, to je o tom, jestli si člověk dá souvislosti dohromady, no. Tam je to několik věcí najednou a pak už to prostě, když tam přijde takovýhle extrém, tak už to prostě nevydržíš. Asi, no. A řekneš to prostě tak, ale jak to je. Co ten, jako tohle v momentě, kdy ti někdo napíše, ahoj Johnny, podle mě nejsi dobrý hráč a já bych na něj začal řvát, tak absolutně chápu, že mě někdo někde hejtí za to, že jsem jako debílek. Ale v momentě, kdy mi napíše nadávky typu ty idiote, ty debile a podobně a já na něj začnu jako v rage prostě řvát, tak jako to se nemůže ten jako zase, jo, já nejsem na to pyšnej, na druhou stranu prostě v momentě, kdy někdo tě uráží, já jsem prostě horká krev, no, to je asi na mě vidět, takže v momentě, kdy mě někdo prostě nadává, tak nenechám se, no, ale samozřejmě taky jsem na to nebyl pyšnej, a tak to, že ti jednou, dvakrát na streamu někde ujede rage a prostě vyřveš někoho, kdo ti nadává, nedej bože, ještě do tvýho soukromí, tak se prostě stane, kdo no. Kdo by nevěl, že? Jasně, no. Myslím, že tady tím, co si právě říkal, si odpověděli panu Pištičovi, který se právě ptá na to, jak se vypořádávají s hejtem na svou osobu, tak to si myslím, že teďka si shrnul a i jsme to tady řešili. Takže to asi už nemá cenu se nad tím dostat, bylo by to akorát furt dokola. Takže, asi, takže říkám, pan, doufám, že pan Pištič je spokojený s odpovědí. Ale teďkon už absolutně to jde mimo mě a bylo období, kdy jsem to řešil, ale to už je trošičku pasé, takže teďkon úplně pohodička. Jo, tak
aspoň že tak, protože ono zase jako řeší to furt dokola na každém streamu, to by jako asi taky jako nebavilo. Takže... Hlavně říkám, co ti to udělá, že prostě při tvým obdrženým gólu jedou pejsci v chatu, no, tak... Jo, ale já mám si rád, jako já se za to nestydím. Jo, takže... samozřejmě, jako kdo by neměl, že? Ty čivo vypadají krásně, ale... ale jde o to, ta menta, jako jak oni ty lidi to myslej, to ví, že to nemyslí nějak dobře, jako že pejsci vypadají dobře nebo tak, jako víme, co ti naráží, že jo. Jasně, hele, se nad tím pozastavíš, tak to tak myslej, no, tak no, jako svět jenom se tím pozastavíš nad tím, jako, jak to může, jestli to fakt myslí vážně, nebo jestli to jenom nějaká co. A je smutný, že to myslí spíš vážně. Další otázka od pana Zbindi, který se ptá, jaký byl tvůj nejlepší golovek z PECu? Tak to si myslím, že nemusíme jít zase tak do historie. Ale úplně nejlepší úlovek z PECu. Teď nevím přesně hodnotnou, jo, ale vím, že když jsem začínal, tak jsme z Lahody sem otevřeli Hero Ronalda. Ale to nebyl můj účet. Na mém účtě mi padl Krajf jednou. Byla nějaká FIFA 18, 19, já nevím. Pořád ale si myslím, vím, že to překoná FIFA 19. Já třeba vím, který je tvůj nejlepší úlovek. Jo. Tak jako jasně no, to Ronaldo jako. Tak, no. Jsme u toho, no. Určitě no, jo, jako ten se nevyrovná cenou. No a pozor, já jsem ho dostal i ve FIFA 20, že jo, na konci z PECu. Jako, z PECu, pozor, z PECu. V balíčku to byl Toc Ronaldo z toho garantovaného tenkrát. No to jsme vytahovali s Hatrisem u mě ještě ve starém bytě v kuchyni, takže... Jo. Byli to, takže určitě, jo, máš pravdu no, takže určitě Toc Ronaldo při Team of the Season, no. Třeba vypadnul úplně, já jsem přemýšlel taky, jako jestli náhodou to nemůže něco překonat, ale úplně mi vypadnul třeba ten Hero Ronaldo, ale to byla nějaká FIFA 15. To je hodně dávno, no, nějaká FIFA 16 možná. No, nějak tak, takže to... Tak to nebylo na mém účtě, no, takže... A třeba když, to. Protože třeba... Jo. A? Protože třeba... Ten Toc Ronaldo byl neprodejný, tak třeba z těch kartiček, který byl prodejný. Říkám, asi ten nějaký Krajf nebo něco takového. Vím, že ve FIFA 20 mi na začátku ledna padl Kaká asi za milion. Jo, takže, ale opravdu z těch raketových částek to byl jenom roncek, ale neprodejnej. A vím, tuším, že mi fakt jednou padnul Johan Krajf, ale to bylo v době, kdy já jsem nevěděl, že Krajf je ještě jako tak vzácná drahá karta, jo. Takže ten stál asi 2 miliony, no. Takže asi takhle, co mě tak jako mezi těma Ronaldama, no. No a poslední otázka, která mi přijde jako nějakým způsobem srozumitelná, nebyla ještě jako to, to už je trošičku jako do budoucnosti. Jak to budeš mít se streamy o svátcích? Vánoce jsou tady za chvilku. No, tak jako já miluju Vánoce, takže určitě budu dělat zase nějaký vánoční grafiky a podobně. Vánoční soutěže asi. Na Vánoce určitě streamovat nebudu, to jsme vždycky s rodinou. Takže asi bych řekl, že vánoční stream bude 23 večer. 24 jako pozor, bylo, jako streamovat 24. to by bylo. Ale jsou takový lidi, co to pak zapnou, viď, na večer po dárcích, tak jako proč ne, když jsi doma, ale my jako slavíme dohromady s rodinkou, takže 24 určitě stream nebude. 25 jako nevím a 26 už asi zase bych jel live a už se pomalinku angažovat na toho Silvestříka, uvidím, jak to vůbec bude s koronou, jestli se to bude dát nějak slavit, neslavit, takže uvidíme, ale říkám, 24 stream určitě nebude jinak jako plánu streamovat normálně. No ale už to měl nějak omezený, kvůli tomu, že jsou právě svátky, tak nějaký přípravy a podobně, nebudeš si tím nějak ne, jako zatím o ničem, jako tak nevím. Tak zatím ještě čas, ale tak... Yes, je jako to otázka mimo FIFU, mimo fotbal, tak by bylo hezký to. No, budu aktivní na Instači přes Vánoce. No tak, to nemá vliv. No nijak, tady koukám ještě projíždím, jestli náhodou nepřibyla nějaká normální, ale onech tady zase jako tolik normálních není, jo. Ty jsi tam hlavně ani nenapsal moje jméno, že jo, oni nemohli vědět, koho se budou ptát. Já tam nepíšu schválně jméno. Protože oni někteří se tím nechávají dost ovlivnit. Tam v životě bych nevěřil, že někteří lidi by napsali otázku, kdyby věděli, jako, že to seš ty, což nevím, jestli jako někteří si dokázali odvodit. Což mimochodem před dvouma dílama, když jsem tady měl Hawka, tak jsem měl otázky na Gudu a jo, takže...
Takže jako ty otázky začaly, Gudu, prosím tě, kdy vyjde video a podobně, no. Takže on jako občas, některé ty otázky jsou fakt extrém, no. Jako většinou jsou tady názory na nějaký hráče, jo, třeba jestli si myslíš, že Messi přestoupí do Manchester City. Ještě jednou, promiň. Jestli si myslíš, že Messi přestoupí do Manchester City. Si nemyslím, no, myslím si, že zůstane v Barce už furt. No. Já si to vždycky myslím, jakmile se spekuluje, že Messi odejde, tak já vždycky jsem toho názoru, že zůstane. No, tak asi takovýhle otázky se tady už diskutují, jo. Ale tady, jo, tak nakonec jedna pěkná, to se mi líbí, jako jestli jsi potkal, nebo jestli jsi se setkal s nějakým velkým fotbalistou. Yes, vzhledem k tomu, že jsem, než jsem přestoupil do Sparty, tak jsem měl spolupráci s Adidasem. Jako, byl jsem třeba metr a půl od Garetha Balea. Dobrý, ale to bylo na stadionu, to můžu taky říct, že jsem byl 16 metrů od Hazarda, jo? To zas... Ne, hele, jakoby face to face jsem se potkal třeba se Zidanem, to bylo tenkrát na no, tak to si Adidas myslím, akci. To si myslím, že je dost jako nastavená laťka vysoko. A takhle, bohužel jsem teda nikdy se nepotkal s Ronaldem, jo, což mě mrzí, což jako je můj sen. A toho jsem teda, viděl jsem ho na finále Ligy mistrů na stadionu, no, tak aspoň jsem ho viděl. Ale jinak takhle, hele, co se týče fotbalistů, tak Zidane, Lingard, fotbalistů! Fotbalistů, řekni Lingarda, no tak. Jako vyloženě s tady těma jsem měl i možnost jako se pozdravit na těch Adidas akcích, kdy se spojili, jako že jo. United Adidas, Dan taky Adidas. Jsi řekl kakový dobrý den, jo. Jsi řekl Zidanovi dobrý den, jo. Nebo... No, s Lingardem jsem dokonce žongloval, tam jsme dělali nožičky spolu. Mm-hmm. Ale jako pro mě byl prostě ohromnej šok, že Lingard je úplně jako... To je tintítko, jo. Prostě já jako měřím skoro 2 metry a i v tu dobu jsem měl skoro 100 kilo, takže oproti mě asi jako to, ale víš, jako že borci i ten Herrera prostě, a to je to štítař, jako, nebo jako štít, ten Lingard je aspoň ofenzivní hráč, ale to byly jako, to byly opravdu jako drobátka, jo, prostě hrajou Premier League, tyjo, říkám, ty kráso, to je hustý, no, takže jako takhle, pak F2 Freestylers, což jsou obrovský youtuberi freestyloví, s těma jsem dokonce hrál Fifu, s těma jsem se bavil snad půl hodiny, že, a to je jako obrovský jméno v zahraničí, a myslím si, že i hodně českých jako fanoušků je bude znát. A teďko jako takhle, že bych se s někým viděl v backstage ze zahraničí dalších hráčů, si jako nevybavu, no, jako asi na takhle ten, tady ten Zidane bych řekl jako asi jako největší jméno. Spolupráce s Adidasem asi nahrává. A Pavel jako... Nedvěd, no, s tím jako, to je taky pro mě obrovský jméno, takže s Pavlem Nedvědem taky jsem jako měl tu možnost se bavit. Ale spolupráce s Adidasem asi nahrává, jestli náhodou, jako se za Zidane nikdy nemíhnul Messi. No, to kolikrát jsem strašně jako se doufal. To jsem doufal, protože, že jo, já jsem tam jel s tím, že většinou dopředu nebylo daný, jo. Vyjel jsem tenkrát do Londýna na představení Nemezis kopaček, právě byl ten Lingard s Herrerou, pak jsem byl na nějakých turnajích, tam, nebo třeba Sean Garnier, že jo, taky obrovský freestylista. Tam jako většinou byli takhle freestyleři plus třeba právě Lingard a spol. A největší jméno asi Zidane. Messiho nám tam bohužel zrovna na těch eventech, kde jsem byl, jako nedali, což jako byla škoda. To víš, že jsem tam vždycky letěl s tím, že jako snad tam bude Messi, a tak nebyl, no, nevadí. Bylo to cool, tak mohl si říct, že spolupracuje s firmou, se kterou spolupracuje třeba i Messi, ale myslím si, že Zidane to dost vynahradil. Jako jo, Zidane byl super, no, ten tam hrál s náma vlastně a v té kleci ten fotbálek, protože tady ty turné se většinou hrály na takový ty streetový hřiště, takže takže jo, to bylo fajn. Nasadili sečky nebo? Já jsem s ním nehrál, oni s nima hráli jenom vítězové toho turné, my jsme to nevyhráli tam v tom zahraničí, my jsme vyhráli jenom ten český a pak jsme tam letěli. Mm-hmm. Takže já jsem s ním nehrál, ale říkám, jako pozdravili jsme se, fotku jsem nakonec neukořistil, ale byl jsem opravdu face to face, jako v kontaktu s ním. Že jako ono to jako zážitek, že to bohatě stačí. Jasně, no. No, já si myslím, já nevím, jestli jako máš něco, co by si chtěl jako třeba nakousnout i sám, ale myslím si, že jsme tady opravdu probrali od A až po Z, ať už Fifu, fotbal, nebo i tebe, od Fifi, podle mě úplně všechno, od gameplaye až po
až po peky, takže tam si myslím, že taky Facebook to si vlastně rozebral ty sám. A možná jestli Haters minulý díl vlastně řekl, že pokud by to šlo, tak už by se na Twitch nevrátil. Máš to stejně, nebo souhlasíš s tím? Ale jako vzhledem k tomu, jako určitě, jako říkám, já jsem říkal, že to je pro v mých očích jako životní věc, co se stala s tím Facebookem, jako, takže určitě bych se nevracel, doufám, že tady ta spolupráce bude trvat co nejdíl, smlouvu jsme dostali prodlouženou a i kdyby třeba ta smlouva, jako co se týče toho Facebooku, že by třeba už neměli zájem, tak asi bych na tý, nevím, jako ani to nechci řešit, jo, takže já doufám, že prostě tady ta spolupráce bude to, ale jako na Twitch se vrace to rozhodně ne, já jsem fakt jako po kariérní stránce je to to nejlepší asi, kam se vůbec dá jako na české scéně dostat, bych řekl, takže jsem nesmírně spokojený a jsem strašně rád, že i ta komunita to jako vzala a naopak už teďko vidím třeba ohlasy, že jsou možná radši, že tam jsme, než na tom Twitchi. A mě je hrozně příjemný, prostě někdo ti hodí sabík a ty vidíš prostě hned jeho fotku. Je to hrozně fajn a myslím si, že i ty lidi jsou spokojený, jako když to řeknu, tak prostě teď mám nějakých 950 subů na Facebooku, jo, a to je prostě to je něco, co jako to už ani jako proč by se zvracel, viď? Takže já jsem fakt nesmírně jsem za to šťastný tam, kde s komunitou jsme a jsem jim jako ohromně vděčný, to je prostě absolutní srdcovka tohle. Tak ono se je to hlavně o tom zvyku, že už je to přece jenom, jak jsi říkal, rok? Přes rok už to na Facebooku, takže... Yes, rok. Takže ono už je to i o zvyku, že asi z začátku to nebylo, byly tam nějaký mouchy, vypadávalo to, to jste pořešili, takže už je to opravdu nějak jako zažitý, už je tam nějaký systém hřát a podobně, takže... Už to jde nahoru a hlavně nejsou už takový ty problémy, co byly. Takže už je to opravdu jako zažitý už nějakým způsobem. A není... jako po technický stránce se ta platforma za ten rok hrozně posunula. Ze začátku tam byl delay hrozný, jsem něco řekl a v chatu začali reagovat lidi až třeba za půl minuty, což je hrozně nepříjemný. Teď už je to během pár vteřin, takže tohle je třeba jeden z hlavních problémů, padaly streamy, občas stream spadne, ale tak to se stane asi jako na většině platformách, takže po technické stránce hrozný progres a doufám, že to bude ještě se zdokonalovat. Jo, tak to asi všude, hlavně i technicky se to pak dá i u tebe třeba jako nějak posunout, což... Jasně. No a přemýšlím, jestli jako ještě něco, co jsem s tebou chtěl probrat a neprobral, a pak by mě to okrát pak mrzelo, ale myslím si, že už fakt není co. Jsme opravdu probrali všechno, takže Johnny, já ti moc krát děkuji, že jsi udělal čas. 2,5 hodiny, což jako opět posunulo rekord a... Ale zase, jako asi jako jak říkal Hejtej z minule, vůbec se to nezdálo, uteklo to jako voda. Takže já ti moc krát děkuji, že jsi udělal tady ten čas, jsem ti moc krát vděčný a asi bych navázal tam vlastně, kde jsem s Hejtejem skončil, a sice, že jsem ti opravdu vděčný, řeknu to takhle na veřejnost, ať to vědí všichni, protože ne každý si to uvědomí a dá se to pustit i zpětně. Já ti děkuji za veškerou pomoc a za tu podporu ze začátku, vážím si toho a doufám, že se ti bude dařit, Johnny. A ti děkuju, Máro, já bych jenom řekl, že jsem to nedělal proto, aby si z toho musel vážit. Ale dělal jsem to prostě jako samozřejmost, protože si myslím, že můžeme se bavit o tom, že jsme kamarádi. Doufám, že to tak zůstalo, že nepíšeš jako... všude tedy štěk a tedy. Ne. Takže... To bych si musel jít urazit hlavu. Ale říkám, já jsem jenom rád, že si to vážíš a to je pro mě ta nejlepší vizitka. A díky tomu vím, že nemusím nějak litovat toho, že bych ti někdy pomohl. A naopak rád tě podpořím dál a dál, takže jak se ti daří, děláš to pěkně. Bavilo mě to a sledujte Driskita, protože je to fajn kluk a budu mu držet palce. Jsem rád, že to bavilo, čili je dost možný, že se tady Johnny objeví ještě jednou. Odkaz na Johnny samozřejmě Instagram a Facebook bude zase dole, stejně jako předtím, takže děkuji ještě jednou, Johnny, se hezky, vy taky, děkuji, že jste si tady to poslechli a vidíme se zase příští, nebo slyšíme se zase příští týden. Ahoj.